Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Představme si, že pučistická kyjevská vláda na rozdělené Ukrajině bude Západem vyzbrojena sofistikovanými jadernými zbraněmi. Co by si s nimi asi počala? To se můžeme pouze dohadovat. Například mohla by konat dobré a pozitivní kroky v prosazování toho nejlepšího, co západní demokracie od poslední světové války vymyslela? To je otázka, kterou asi spíše zodpoví vyšetřovatelé válečných zločinů, spáchaných na obyvatelích východní části Ukrajiny, trestnými polovojenskými bataliony, v řadě případů se otevřeně hlásících k Stěpanu Banderovi a potažmo fašismu a nacismu. Je pak také samozřejmě na místě i otázka, jak se dokáže kyjevská chunta hlásit zároveň k ideálu demokracie západního střihu. Existuje v tomto směru další příměr v podobě bombardování letectvem armády Spojených států a jeho spojenců pozic ISIL na území Sýrie, která k tomu jen tak mimochodem žádnému státu neposkytla mandát. A zvláštní na tom je, že ty samé státy aktivně se angažující v bombardování ISIL hodlají vyzbrojovat proti asadovskou opozici, čímž vzniká poněkud obtížně dešifrovatelný problém. Otázka, pomáhá Západ Asadovi proti ISIL a zároveň Západ pomáhá proti asadovské opozici, aby ho zničila? K tomu lze jen tak na okraj dodat, že v českých médiích otevřeně zazněly názory. Separatisty bych nechal všechny postřílet, Putin je největší nebezpečí na naší planetě a ať žije světový mír, nebo něco v tom smyslu. Je možné se podobnými úvahami a citacemi dostat k zreálnění existence snahy zavést nový světový pořádek, New World Order, krátce NWO, jehož základní definice zní propojení západních institucí, tržní ekonomiky a parlamentní demokracie s více stranami, tedy globalizace. Do debatního klubu přijali pozvání Roman Joch, ředitel občanského institutu, a Michal Semín, bývalý ředitel občanského institutu. Tak ahoj. Ahoj, Romane. Hezké tě je vidět po delší době. No, tak jsem taky rád, že se můžeme spolu pobavit na téma, který nás vždycky spojovalo, že zájem o ty věci politický a jo, to, co se děje za našimi humny, a pro toho, kdo se na ten pořad bude dívat a neví to, tak je možná dobré zmínit, že jsme taky mnoho let spolupracovali pod jednou střechou v občanském institutu a že máme celou řadu shodných názorů, ale že se taky jsme se názorově v některých otázkách rozešli, většinou těch otázkách zahraničně politických, asi bych řekl. Potom v roce 2001 se to tak začalo asi projevovat. Už asi výkladem toho vlastního fenoménu těch událostí z 11. září a pak tou navazující tou svatou válkou proti teroru. A těmi intervencemi na Středním východě a teď v posledních letech zase, zvláště jaksi po nástupu Vladimíra Putina v Rusku, taky zase ta určitá snaha o ruské sebeprosazení se na té světové scéně. To jsou asi témata, která jsme jako můžeme nějak probrat trochu polemičtěji, protože na to nebudeme mít asi úplně shodný názor, tak jestli souhlasíš, tak že by se to odvíjelo přibližně takovým směrem třeba. Rozhodně ano. No. Ano. S tím nástupem Vladimíra Putina si pamatuji, že Vladimír Putin je u moci už dlouho, od roku 2000, v podstatě nejdřív 8 let prezidentem, pak 4 roky premiérem, od roku 2012 opět prezidentem, a pamatuji si nějakou diskusi na Českém ministerstvu zahraničních věcí, kde myslím, že to byl německý účastník, zmiňoval na začátku jeho mandátu prezidentského, v podstatě třetího, na jaře 2012, že čeká, že prezident Putin a po těch 12 letech u moci, kdy někdy spolupracoval se Západem, někdy méně, že nyní bude chtít vstoupit do dějin jako ten smířlivý panovník, který ty vztahy už radikálně zlepší. Já jsem si říkal, a proč si to myslíš? Toto je naprosté vítězství naděje nebo naivity nad zkušeností. Proč by to měl Vladimír Putin dělat?
On v tradici ruských carů neuvažuje tak, že pro něho je důležité, co si o něm myslí novináři nebo analytici na západě. Pro něho je podstatné to, aby v učebnicích dějepisu on byl tím ruským carem, stejně jako Kateřina Veliká, nebo Petr Veliký, nebo někteří další, kteří území nestráceli, ale rozšiřovali. Koukám, že vidíš, máš zvláštní schopnost vidět mu do duše, podobně jako George Bush, když se s ním sešel, řekl, že z něho kouká dobrý chlapík, že mu vidí do duše. Z čeho usuzuješ, že přesně tuhle tu motivaci má? Protože ty jeho první kroky směrem k zahraničí nebyly vůbec konfrontační. On pochopitelně po těch strašných letech Jelcinovy vlády se snaží to Rusko z těch kolen, na který se prostě po rozpadu Sovětského svazu dostalo, zase pozvednout. A nejen teda tu prostou životní úroveň, ale i nějaké prostě sebevědomí toho ruského národa, tak aby prostě mohlo konkurovat ostatním národům, který to svědomí dávají prostě na té světové scéně najevo. Ovšem nevšiml jsem si toho, že by tam byl výrazně nějaký sklon k tomu se konfrontovat se světem v tom smyslu, že by se například Putin snažil dobývat nějaká území nebo mít bezprostřední vliv na to, jaká vláda bude v Mexiku nebo v Kanadě nebo prostě v tom bezprostředním okolí Spojených států. Kdežto když vidíme tu politiku Spojených států nebo toho, co dnes bývá nazýváno Západ, tak je tady jednoznačná staha to Rusko prostě nějak obklíčit, udržet ho v jakémsi stavu podřízenosti vůči tedy tomu globálnímu pořádku. A když to Rusko chce být prostě samostatné a nechce se plně podřídit těm strukturám, jak se dneska říká, světového společenství, tak je prostě označeno za nepřítele a postupuje se vůči němu konfrontačně. Takže já si myslím, že Putin je v situaci, kdy se víceméně brání, nikoli že by přišel s nějakým útočným plánem vůči světu. Já na rozdíl od George W. Bushe mu nevidím do duše. A to byl můj odhad. To byl můj odhad, který, jak se ukazuje, se potvrdil v letošním roce. A Vladimír Putin se dostal k moci velice tvrdým postojem vůči Čečensku. Můžeme mít na to názor ten, že Čečensko je součástí Ruska, tudíž může potlačit čečenskou rebelii jakýmikoliv prostředky. Problém je trošku ten, že rozpoutání té druhé čečenské války mu předcházely ty bombové útoky na paneláky v Moskvě a některých dalších ruských městech, které byly velice podivné. Spíše naznačují, že to si udělali Rusové samotní, aby měli onen důvod, ale pochopitelně důkazy nemáme. Takže on od začátku začal působit jako mocný panovník. To byl ten důvod, proč mě přiměl si myslet, že on bude chtít být velkým carem, což v ruském chápadě znamená mocným carem. Druhá věc je, že on na rozdíl od západních konzervativců, kteří v 19. století v jiných dobách vždycky zdůrazňovali roli decentralizace, samozřejmě jednotný stát, žádné separatismy, ale v rámci státu decentralizace, Putin takhle nepostupoval. On centralizoval moc do vertikály moci. To znamená, jak je jeden bůh na nebi, tak je jeden cár na zemi. No a konečně, když se podíváme na tu zahraniční politiku, souhlasím s tím, že on se Západem spolupracoval, hlavně po tom roce 2001 s Georgem W. Bushem, s kterým si tak dobře viděli do duší, na boji proti islámskému terorismu. A myslím, že Putin by taky souhlasil s tím adjektivem, které si ty použil, to znamená svatá válka proti islámskému terorismu. Ale rokem 2008 se to začalo všechno měnit, mám dojem. Jednak v Americe přichází velice nekompetentní, špatný a slabý prezident Obama. A jednak v roce 2008 byl ten zlom, kterým byla rusko-gruzínská válka. A tady už vidím začátek územní expanze Ruska. Vniknutí do Gruzie, porcování Gruzie. No ale dobře, ale musíme, když vememe ještě širší kontext, já teď si nevybavím, co všechno si už teď do toho vnesl za ty jednotlivé momenty, ale myslím, že první byla ta Čečna, že jo? A podezření, že tam proběhla jakási operace pod falešnou vlajkou, že si Rusové sami vyhodili, říkáš, nemáme proto důkazy, mohlo se to tak stát, nebylo by to poprvé, co něco takového nějaký stát udělal, Spojené státy s tím mají taky jako zkušenost, že, s podobnými operacemi.
Ale pokud je o tu Čečnu, tak musíme mít na paměti i to, že přece ty čečenští teroristé, jakkoliv měli svoji vlastní motivaci bojovat proti Rusku, tak byli přeci podporovaní americkými neokonzervativci, vznikly tam organizace na podporu, že jo, těle těch čečenských bojovníků za svobodu, v duchu vysloveně tedy, nebo když se vrátíme zpátky ještě do toho, té konfrontace se Sovětským svazem, tak když prostě Američané vyzbrojovali v Afghánistánu ty takzvané bojovníky za svobodu, že jo, z kterých se pak stali teda nepřátelé Spojených států v rámci té války proti terorismu, tak Putin věděl, že prostě ta Čečna se stává jakýmsi předpolím, že to je jakási proxy válka, že tam prostě jsou daleko širší zájmy, podobně jako v tebou zmíněné Gruzii. Tam přeci nešlo o to, že by si Rusové sami nevyprovokovaně zaútočili na Gruzii, ale tam přeci došlo jako k instalaci Saakašviliho, který byl, jak dneska víme, že jo, víceméně v americkém žoldu. Byl to člověk, který plnil určité prostě zadání právě ve vztahu k té politice vůči Rusku. A nakonec to byl on, kdo toho 8. srpna, že jo, tu válku tam vyvolal, aby pak po několika dnech prostě byl nucen uznat porážku. Mezi těmi bojovníky na té straně gruzínské prostě byli lidé v negruzínských uniformách, že jo, bojovali tam černoši například a tak. Čili bylo vidět, že tam ten západ, nebo ti, kdo tedy v západu vládnou, že prostě zase sledovali nějaký zájem. Michale, myslím si, že se daleko nedostaneme, pokud budeme říkat o nějakém státníkovi, že měl zadání, nebo že byl v nějakém žoldu, takhle můžeme zpochybnit každého státníka. To, nemůžeme to každého, nedává, ne, to nedává to smysl. Nemůžeme. Prostě Saakašvili ty věci byl, jsou ale prokázaný, že jo? No, nejsou. Saakašvili byl gruzínský prezident. Podobně dané jako době. Porošenko, že jo? No, jasně. Tam se taky ví, že od roku 2006, že jo, tak na základě informací z Wikileaks, který nemusíš třeba z nějakého důvodu považovat za věrohodný, ale ty informace tam prostě se dostaly ven, že prostě tyto osoby se dostaly do toho postavení v těch zemích proto, aby prostě plnili nějaké úkoly. Samozřejmě, že měli jiné motivace. Jistě Saakašvili možná byl gruzínským vlastencem a domníval se, že k tomu, aby stál v čele Gruzie, že chce mít tu podporu Spojených států. Ale zároveň nejednal samostatně, nejednal suverénně. No, ne, s tím to nesouhlasím. Takhle dehonestovat státníka, s jehož politickými názory ty nesouhlasíš, že je v někom žoldu. A teď ho dehonestuje samotná gruzínská společnost. V nějakém žoldu nebo dostal nějaké zadání. K Ukrajině se určitě dostaneme, ale vraťme se k té Gruzii. Saakašvili byl v daném momentu prezidentem Gruzie. Gruzínské dějiny po rozpadu Sovětského svazu byly celkem turbulentní, vnitřně politicky turbulentní. Byl tam první prezident Gamsachurdia, nacionalista, který byl za pomoci Ruska v převratu svržen, nastoupil Ševardnadze. Za pomoci převratu nebo lidové barevné revoluce i s pomoci USA byl zase Ševardnadze svržen, dostal se k moci Saakašvili. Faktem je, že to byl prezident Gruzie v dané době. A na území Gruzie byla separatistická entita, takzvaná Jižní Osetie, kterou Rusko podporovalo. Když se dělil Sovětský svaz na Silvestra 1991, Rusko mohlo si zpochybnit hranice republik. Rusko to neudělalo. Souhlasilo s tím, že rozpadem Sovětského svazu vznikne 15 nových suverénních zemí. A počase Rusko začalo u některých z nich tu územní integritu rozbíjet a podporovat separatistické tendence. To byl případ Osetů v Gruzii a to byl případ takzvaného Podněstří v Moldávii, to znamená tady přímo v Evropě. No a já pouze konstatuji to, že když Saakašvili zřejmě nerozumně, ano, jak se ukázalo evidentně nerozumně, chtěl silou tu územní integritu Gruzie vybojovat, tak Rusko otevřeně intervenovalo nejen na území té odštěpeněcké takzvané republiky Severní Osetie, ale i přímo do
na území Gruzie. Takže tady vidím, jasný případ ruského expanzionismu a snahu o ruskou hegemonii minimálně v tom takzvaném blízkém příhraničí. To já nepopírám. Já nepopírám, aby tady nevznikl dojem, že ten svět je černobílý a že se zločinů, o kterých tu mluvíme, dopouští jenom jedna strana. Pochopitelně Rusko má svoje velmocenské zájmy, Putin není andílek, ale já to dávám, to srovnání uvádím z toho důvodu, že Rusko sleduje svoje velmocenské zájmy ve svém bezprostředním okolí. My můžeme být rádi, že nesousedíme s Ruskem. Někteří z nás jsme velice rádi. Jo, dobře, ale prostě Rusko má nějaké svoje zájmy. Spojené státy si svoje zájmy také mají. A jsou to zájmy ovšem, které neřeší pouze ve vztahu k Mexiku nebo ke Kanadě, co jsou jediné dva státy, se kterými teda Spojené státy sousedí. Ale řeší je globálně, celosvětově. Podívejme se na to, kde všude Spojené státy vojensky intervenují. A když ne vojensky, tak kde mají svoje politické výsadky, kde spolu rozhodují o tom, kdo v té zemi bude vládnout, kdo nebude. Navíc je to spojeno prostě s vývozem určité ideologie. Zatímco Rusko, které velmocensky si střeží svoje zájmy a může se dopouštět i nějakých jednotlivých nespravedlivých výpadů do těch okolních republik, tak tam nevyváží žádnou ideologii, nedělá si nárok na to, v porovnání s tím, kdy se stalo nástrojem vývozu komunismu, že jo, kdy bylo evidentním nebezpečím tedy pro celý svět z tohoto důvodu, tak dneska nemá žádnou nosnou ideologii, která by mohla ovlivňovat masy lidí ve světě, že jo, a vzlížet k Rusku jako k jakémusi ideologickému, k jakési ideologické modle. Když to Spojené státy, které prostě dnes teda vyvážejí demokracii po celém světě, tak je to prostě spojeno s určitou ideologií, která, jak se ukazuje, by tobě jako konzervativci a křesťanovi měla být trnem v oku. A já bych byl osobně teda velmi nervózní i z toho, kdyby Spojené státy vyvážely křesťanství, protože se domnívám, že prostě vyvážet víru mečem nikdy v minulosti nebylo, ani dneska by nebylo správné. Ale ta sekularizovaná Amerika nebo ty americké elity dneska vyvážejí skuteční pachodnoty, skuteční jako dekadenci do těch společností. Jo? Jeden z prvních požadavků na novou ukrajinskou vládu bylo, aby teda umožnili práva menšin, homosexuálů. Jo? Dneska Srbsko, aby se teda ukázalo před Evropskou unií, že může být taky jako hrdým členem, tak teda po několika letech povolilo teda Gay Pride, že jo, v Bělehradě a ministři pochodovali a starosta Bělehradu, aby se ukázali, že jsou taky prostě s tím Západem jako sjednocení. A kdežto, když se podíváme na to Rusko, které je ti tak jako, či kterému máš takovou animozitu. Opatrnost. Opatrnost, tak to já mám taky opatrnost. A nicméně, pokud jde o tu vnitřní politiku ruskou, tak ta alespoň v posledních letech tam dochází k vývoji obrany určitých konzervativních hodnot, které my se snažíme tady na okraji společenského zájmu hájit. A to je situace, kterou by si měl v hodnocení Ruska vzít v potaz. No, souhlasím s tím, že současný ruský režim je mnohem méně ideologický a ideologii vyvážející, než byl bývalý komunistický sovětský režim. Tento ruský režim je mnohem více pragmatický, realistický, na moc a bohatství orientovaný. To znamená, jde mu primárně o moc a bohatství bez ideologického nátěru. I když něco jako ideologie současného ruského režimu, která záměrně si činí nárok na mezinárodní přitažlivost, už vzniká a něco jako mezinárodní ofenzivu, především u nacionalistických stran, které jsou ne tak přesně označovány jako strany krajní pravice, tak toto Rusko prostě nyní dělá. Ale souhlasím s tím, že je to méně ideologicky, než byl kdysi. Pokud je o Ameriku... Hledá spojence, že? Hledá spojence v těch zemích a v těch silách, které nesmýšlí jako jednoznačně kriticky vůči Rusku, nebo které nejsou součástí toho mainstreamu politického a mediálního. Otázka je, zda hledá
hledá nějaké jako spojence? Zda je to hledání primárně spojenců, anebo spíše vytváření klientů. Já mám obavu, že to spíš to druhé, že to vytváření klientů a vlastních podporovaných sítí. Jakože finančně podporují nebo něco takového. Nepochybně taky, ano, nepochybně jako důkaz, taky. Jo, tohodle, nebo... ale především... Máš nějaký důkaz toho, že by to finančně teda podporovali, tak jako Spojené státy teda podporují finančně svoje různý ideologický výsledky? Ne, nemám žádný důkaz z toho důvodu, že Amerika jako naivní idealistická země to dělá otevřeně, zatímco Rusko, které je mnohem moudřejší, pragmatičtější. Ne, Amerika to přece dělá daleko, to, Amerika je soft to dělá, power, že? Ta to dělá za svoje neziskovky. No, ale to je otevřené. To není otevřené. To se ví to prostě, není, že, to není otevřené. Že ta a ta neziskovka dostala pomoc od National Rusko Endowment nemá žádný for Democracy. Neziskovky po světě, nebo jich má velice málo. A Rusko je hard power. Neotevřeně. Jo? Rusko historicky používá viditelnou sílu, to znamená armádu. No, ale Spojené státy, kromě té armády, má výbornou tuto mediálně propracovanou technologii prostě přes ty různé neziskové a nevládní jako sítě, ale víceméně vykoná nebo jednají v souladu, řekněme, s tou americkou zahraniční politikou. Tohle Rusové neumí. Tohle... Jo, umí. Dělali to za Sovětského svazu v tom období posledních 24 let po pádu Sovětského svazu. Toto utlumili a nyní vidíme masivní proruskou propagandistickou ofenzívu. Jsou ruské instituty v Paříži. Nejsou ruské, je akorát pobočka jednoho. V New Yorku jiná pobočka. Nevím, že by jich bylo víc. A tak dále. Ale chtěl bych zmínit ještě dvě věci. Amerika je relativně naivní a otevřená, ale trošku bych spochybnil tu monolitnost ideologického vývozu. Jak dobře víš, v Americe se vlády střídají na rozdíl od Ruska, kde 14 let je jedna vláda, nebo dokonce jedna osoba u moci. A v rámci těch různých vlád a administrativ, ať už demokratických nebo republikánských, jsou výrazné rozdíly v důrazech. Tak zmíním dva. Jeden je přímo pravolevý nebo republikánsko-demokratický. Vždycky, když je demokratická vláda ve Washingtonu, tak z peněz amerických daňových poplatníků financuje potraty všude ve světě. Vždy, když je republikánská vláda, začalo to Ronaldem Reaganem a jeho takzvanou mexickou politikou nebo mexickým stanoviskem z roku tuším 87, tak financování potratů ve světě ze strany amerických daňových poplatníků je zastaveno. A toto vždycky, jak přišla demokratická, obnovila, republikánská zastavila. Takže to je jeden výrazný rozdíl, ideologický, řekl bych konzervativně liberální. A druhý už není stranický nebo pravolevý, ale jde napříč stranami. A to je právě onen demokratický idealismus a expanzionismus na jedné straně a jakýsi realismus nebo až neoizolacionismus. A tady vidíme, že vláda George Bushe mladšího, na rozdíl od jeho otce, byla extrémně idealistická a v rámci těch svých ideálů expanzionistická. Tam jsme měli jakýsi vrchol expanze demokratických ideálů, který byl víceméně neúspěšný. Když se podíváme na jiné vlády, Bushe staršího, tak ta byla čistě pragmatická, realistická. A když se díváme na současnou vládu Baracka Husajna Obamu, o kterého bych se nebál, že bych chtěl šířit křesťanskou víru mečem, tak vidíme něco jako návrat k neoizolacionismu. Obamová administrativa, podle mého názoru, cílevědomě si řekla, že ten unipolární moment, jak mu říkali neokonzervativci, neboli americká hegemonie ve světě, která trvala po pádu komunismu v čtvrt století, že skončí a že je dobře, že končí. A Amerika bude jednou z 5-6 přibližně stejně silných mocností a bude multipolární svět. Takže domnívám se, že tady vidíme pravý opak toho, co dělal Bush, a proto spochybnuji tu tezi, že Amerika je monolitní ve forsírování nějaké ideologie do světa. Snad jsem si teda zapamatoval, to já s tebou souhlasím, že Amerika není ideově monolitní, ale mám obavu, že to, co považujeme za pravici na té republikánské straně, že nemá za daný situace příliš velkou naději na nějaký politický úspěch. Že i v rámci republikánské strany potom nakonec zvítězí nějaký ten umírněný proud, ten, který ve skutečnosti nikdy nejde tak daleko, aby tu kulturní válku zvrátil do toho konzervativnějšího směru. Dosáhne třeba toho, jako si zmínil u toho Bushe, že třeba tu finanční podporu potratů ve světě, že prostě omezí nebo zcela zastaví. Jsou to jednotlivé dílčí
řekněme, úspěchy konzervativní politiky, to já nepopírám, a když se to stane, tak se z toho raduju, a bude-li příštím prezidentem skutečně konzervativní republikán, taky aspoň doufám, že americká ambasáda v Praze už nebude ta, která bude stát v čele Prague Prideu jako velvyslancem Eisnerem a dalšími 20 zaměstnanci, ale že dají od těchto věcí jako ruce pryč. Ale říkám, jsem skeptický, protože se ta situace v Americe jako ideově velmi... Jsou to takové jako nůžky, že jo? Tam samozřejmě ta konzervativní pravice tam existuje, je poměrně silná. Možná, že i početně roste přes Tea Party a tak dále, a tak dále. Ale nedostane se nikdy až do toho establishmentu. Až jakoby na ten vrchol, kde může zásadním způsobem ty věci změnit. K Baracku Obamovi. Je dost možné, že si původně něco takového přál. Totiž, že se jakoby Amerika stáhne. On ostatně, ale stejně vlastně jako Bush, který taky, když kandidoval na prezidenta, mladý Bush, jo, tak taky operoval s tím, že teda Amerika má být humble a má se stáhnout a prostě a mír a tak. Obama vlastně zvítězil asi s podobnou politikou nebo s podobnou vizí. No ale pak se reálně ukázalo, a teď nevím, samozřejmě neumím posoudit, nakolik on sám změnil přesvědčení, nebo jestli je to na základě nátlaku jeho administrativy nebo určitých sil v rámci té administrativy. Ten neokonzervativní proud, který si přeje tu pokračovat v té bushovské politice nebo v té politice výrazně expanzionistické, tak ta se ukazuje jako velmi silná. Což je prostě vidět i v souvislosti s tím dením na Ukrajině. No a teď čerstvě s tou obnovenou válkou s bombardováním Iráku a teď i Sýrie. Jo? Takže a to je situace, ze které samozřejmě Obama už nevystoupí. Řešení tohoto dalšího problému, kdy si Amerika vlastně bombarduje zvíře, které si samou prostě vyrobilo, tak přenechá příštímu prezidentovi. Ale ještě jednu poznámku mi dovol. Přestože tam jsou určitý odlišnosti mezi republikány, demokraty a tak dál, tak je tam něco, co je spojuje. A to je něco, co bych nazval to, co Obama vlastně nedávno použil ten termín indispensable nation, nenahraditelný národ. Čili to vědomí vlastní výlučnosti, výjimečnosti. Jo, že jsou to, co prostě napsal Michael Novak v jedné ze svých knih, že vznik Spojených států je druhou nejvýznamnější událostí v dějinách spásy po inkarnaci. Jo. Tohle ta představa, tenhle ten určitý mesianistický impuls v té americké politice, který původně z těch kalvínsko-puritánských počátků, kdy, řekněme, se to týkalo opravdu jenom těch prvních pár osad, Shining City on the Hill, že jo, Nový Jeruzalém, tak po té sekularizační fázi a ten mesianistický jakýsi impuls jakoby v tom DNA prostě toho amerického organismu, získá tu podobu právě toho vývozu demokracie a těch lidských práv a práv menšin. A v tomto smyslu mi přijde, že se skutečně ten svět jakoby přepóloval podivně, že to už není teda ten Sovětský svaz, který vyváží do světa nějakou ideologii, ale že to je prostě, že to jsou Spojené státy právě s touto ideologií, která prostě nepasuje všem kulturám, nepasuje všem národům. Ne každý se má zařídit přesně podle tohoto modelu. Jo? A mnozí Američané, a víme to za ty leta, co s Američany spolupracujeme a máme tam oba spousty skvělých kamarádů, že to je něco, co patří k takovým jako k určitým vlastnostem nebo k takové výbavě takového typického Američana, že s tím idealismem on chce nabízet světu něco, co nemusí prostě vyhovovat a pasovat všem. Já bych řekl, že Amerika... Zaprvé bych řekl, že toto byl konstantní faktor, konstantní vlastnost všech velmocí v lidských dějinách.
že Amerika není unikátní. Přesvědčení o tom, že když já mám nějaké hodnoty, že je správné o toto dobro se podělit se světem, ať už po dobrém nebo po zlém. Mm-hmm. Dělala to středověká křesťanská Evropa v podobě španělsko-rakouského Habsburského impéria, mm-hmm. které šířilo pravou víru do nového světa, mm-hmm. do Ameriky. Mm-hmm. Dělal to britský imperialismus, který se domníval, že britská pravidla fair play je to, co chybí těm lesser breeds, těm nižším národům, jako jsou Indové, Egypťané. Dělali to Francouzi ve své koloniálním období, kdy francouzská kultura, to byla ta mm-hmm. vysoká kultura, to je ta skutečná kultura, ano. A měli civilizační misi bílého muže. V případě toho britského a francouzského imperialismu to bylo už do značné míry sekularizované, to už bylo 19. století. V případě rakousko-španělských Habsburků to bylo evidentně nábožensky motivované, nebo i nábožensky motivované. Rusko to má dodnes v té vizi třetího Říma. První Řím upadl do hereze, druhý Řím, Konstantinopol rozmetali Turci. Je třetí Řím, který už nepadne a po něm už čtvrtého nebude. A ty nebude. To tam vnímáš? Ty v té ruské politice? V ruské psychice vnímáš to v té psychice, vnímáš to postavení třetího Říma? Ano. Když mluví s Rusama, tak jako to z nich... S Rusama jsem už dlouho nemluvil, naposledy před 20-15 lety. Mm-hmm. No vlastně s jedním mladým, talentovaným ruským studentem z bohaté rodiny na MGIMO jsem mluvil naposledy 7-8 let, to může být. A toto tam vidím. Přesvědčení o silném patriotismu a že Rusko, z Ruska, z východu přijde spása minimálně křesťanského světa. Myslím si, že toto i v té sekularizované ruské duši tento náboženský motiv zůstává. Pokud je o Obamu, nevím, já bych nepřeceňoval význam neokonzervativců na něho. A myslím si, že když se podíváme na Obamu, zrušil radar ve střední Evropě, v Polsku u nás, protiraketovou základnu. Stáhnul jednotky z Iráku, stahuje je z Afghánistánu a stáhne snad letos. Pokud Sarkozy ve svém trpasličí... Dneska podepsali dohodu s novým prezidentem, jo. Že nestáhnou na konec. Pokud Sarkozy ve svém trpasličím napoleonském komplexu požadoval intervenci proti Kadáfímu v Libii, což já jsem nepodporoval, považoval jsem to za chybu. Mm-hmm. Ne proto, že by Kadáfi nebyl gauner, to byl jeden z největších gaunerů na světě, ale proto, že když viděl na podzim 2003, co se stalo jeho bratrovi Sadámovi, tak přešel na druhou stranu, to je na naši stranu. A začal s námi spolupracovat. Takže byl to Sanafabič, ale byl to ten our Sanafabič, jak říkají Jako Aričané. Byl ostatně Sadám dlouhou dobu. Dlouhou dobu, ale ne ke konci. Sadám byl podporován Spojenými státy minimálně po dobu války s Iránem. Ano, tehdy byl, přesně tak. No a tedy Obama taky nebyl v té první linii. To byly Sarkozy a Cameron a on pak se k tomu jako from behind přidal. On se přidal. Pak udělal tu blbost, to je typicky obamovské. Řekl, že toto je červená linie. Pokud ji Asad překročí, použití chemických zbraní, zasáhnu. Sám se chytnul do pasti. Můj názor byl ten, že v Sýrii opět jsme neměli intervenovat. A to z toho prostého důvodu, že já jsem tam neviděl žádné naše přátele. Na jedné straně historický nepřátel Asadův klan, na druhé straně islamisté. Ano, byla tam pár liberálů. Senátor John McCain měl hypotézu, které jsem já tehdy nevěřil. Teď mi přijde, že možná by vyšla, ale spíš si myslím, že ne. A to byla hypotéza, že když rychle podpoříme tu liberální opozici vůči Asadovi, tak nedopustíme, aby ji posílili islamisté. Myslím si, že to byla blbost. Ale každopádně Západ tam neintervenoval. A jaký je důsledek? Ať už Západ intervenuje v Iráku nebo Amerika, je tam průser, ať už neintervenuje v Sýrii, je tam taky průser, možná ještě větší, pokud počítáme lidské oběti. No a já to čtu tak, že ta situace na hranici Sýrie a Iráku se přelila ze Sýrie do Iráku. A když Bush, mladý, vzdor veškeré své naivitě, idealismu a myšlence, že každý člověk ve světě může být jako jižní metodista z Texasu, vzdor všem těmto svým chybám, které udělal, tak když předával Irák Obamovi na přelomu let 8-9, Irák byl stabilizovaný. Obama předčasně stáhl jednotky, všechny, nenechal ani část Iráku, vzniklo vákuum moci a je tam ten průser. A teď, když Obama vidí průser své politiky, někdy větším hříchem je nekonání, než nedokonalé nebo špatné konání, tak teď tam chce s tím ISIS něco dělat. Ale zeptám se tebe, tento ISIS, To jsou ti největší gauneři z těch největších gaunerů. Jsou. A že si zaslouží trochu zbombardovat. Souhlasíš? Nevím, jestli si zaslouží bombardovat letadly Spojených států.
Zasloužili by si třeba bombardovat letadly Iránu nebo nějakého prostě státu, kterýho se to bezprostředně celá tato záležitost týká. Ale bude to dělat někdo z těch okolních států? No, já nevím. Bude to dělat Rusko? Kéž by to dělalo Rusko? Bylo by to skvělé. Jak vznikl ISIS? Že jo, ISIS je přeci původně, že jo, jakási odnož, jakási franšíza Al-Kaidy na území Iráku, která se pak s Al-Kaidou rozešla. Ale do značné míry ty síly toho islámského státu, zvláště v Sýrii, jsou síly, které byly dříve podporované Spojenými státy. To jsou i ty fotografie zmíněného McCaina, že jo, jak tam jedná s těmi zástupci té svobodné syrské armády. Tak ta svobodná syrská armáda nakonec udělala s islámským státem ještě v době, kdy si říkala ISIL nebo ISIS, prostě pakt o neútočení. A řada těch lidí, kteří si v Jordánsku, v tom výcvikovém táboře, Američané a Saudové a Katar a podobně vycvičili pro boj s Asadem, tak nakonec přišlo na druhou stranu. Takže dneska vidíme, jak si Američani bombardují svoje vlastní zbraně. A to je ten problém těch amerických Frankensteinů, že místo, aby podle mě by žádný ISIS neexistoval, kdyby Američani dokázali vyvinout tlak na Saudskou Arábii a Katar, což byli hlavní tedy mecenáši těch radikálních sunnických skupin na severu. A můj dojem je, a tady nevím, jestli u toho Bushe to bylo vždycky tak idealisticky, jak říkáš, tady je přece ve hře taky ropa. Skapalněný plyn, že jo, Katar je druhý největší, má druhé největší zásoby. A teď, protože taky ze Saudskou Arábií nemá Katar úplně ideální vztahy, tak přemýšlí o tom, jakým způsobem dostat svůj skapalněný plyn na sever, aby se napojili na Nabucco a dostalo se to do Evropy. A tohle je jedna z možností, že jo, protože Asad stál v cestě. Asad si nic tak, původně si to přál, původně Asad s tím souhlasil. Nakonec Asad změnil svůj názor a odmítl tedy to, že by odsud se vedlo to potrubí přes jeho území. Já se obávám, že důvod, proč právě Katar, Saudská Arábie a tyto státy dnes vlastně podporují tu intervenci v Sýrii, je proto, aby ve skutečnosti se sice omezila ta moc toho islámského státu, protože potenciálně ohrožuje už ty své bývalé mecenáše, ale taky proto, aby Sýrie jako taková se rozpadla na více států a aby ta oblast, která nezůstane pod Asadovou kontrolou, se nakonec stala tou oblastí, kudy se prostě ten plyn protáhne. Takže my musíme, kromě toho, že zcela určitě, já tady s tebou souhlasím, ta Amerika, ten faktor toho idealismu v americké politice je přítomen, tak zároveň jsou tam zcela ryze praktický, utilitární věci ve hře taky, že jo? Nepochybně. Pouze bych zdůraznil, že Nabucco je mrtvé. V podstatě Nabucco byl evropský projekt, který měl spojit Azerbajdžán, Gruzii, Turecko. Možná Nabucco je mrtvé, ale tak se najde nějaký jiný způsob. A to byla úspěšná ruská politika, že jo? Nord Stream existuje, ano. South Stream bude existovat z Ruska přes Černé moře do Bulharska a dál do Evropy, ale Nabucco je v podstatě už mrtvé, vyšachované. A v této válce se mimo jiné taky hraje o Rusko, že jo? O ruský plyn. No, protože pokud chce Západ potrestat Rusko, co se týče exportu plynu, tak se to dá udělat jedině tak, že Evropa přestane být na tom ruském plynu závislá. Že se musí sehnat nějaký náhradní zdroj. Přesně. Že jo? Evropa v evropském zájmu je diverzifikovat zdroje plynu. Nejlevnější plyn je stále ruský. To znamená, je to nejvýhodnější pro nás ekonomicky, ale zároveň dlouhodobě strategicky je šílené, abychom byli závislí pouze na jednom dodavateli. Takže evidentně v evropském zájmu diverzifikovat zdroje a čím více zdrojů, tím pro Evropu lépe. Pochopitelně hrajou různé plynovody, ropovody na Blízkém východě, kudy povedou i na Středním východě. Ta hra bude trvat desetiletí ještě. Ale dobře, že jsi zmínil ten plyn. Já si pamatuju před 10 lety z doby války v Iráku, té bušovské mladšího Bushe, jak mantrou bylo, že je to válka kvůli ropě. Američané chtějí vytěžit, ukrást iráckou ropu. Opět, ty důvody pro intervenci mohly být hloupé, dobré, racionální, stupidní.
Ale rozhodně jedním z těch důvodů, vlastně. Ano, jedním z těch důvodů nebylo ukrást iráckou ropu, že irácká ropa zůstala Iráku. Američané ji nevytěžili a neodnesli si ji s sebou. Takže někdy takové ty zkratky, že je to všechno jen kvůli ropě. Ropa určitě hraje roli. Spíš si myslím, že ta role ropy byla v uvažování těch idealistických neokonů v tom smyslu, že díky ropě bude demokratický Irák prosperující společností a tím pádem magnetem pro všechny ostatní arabské. Jak si mohli země. Myslet, pokud to skutečně si někdy mysleli, že může být Irák nebo tyto státy jako demokratické v tom západním slova smyslu. Když tam ta přece lojalita těch obyvatel není vůči nějakým politickým názorům, ale tam se přeci volí podle toho, jako k jakému kmeni patříš, k jakému náboženství patříš, nikoli. A už jenom ta samotná představa, že se tam jakoby vyveze ta demokracie, tam proběhnou ty volby a ty volby vygenerují spravedlivý řád je, a tady se možná shodneme, protože vím, že taky nad tím občas až nevěřícně jako kroutil hlavou, jo, že by si taky daleko spíš uměl asi představit spolupráci s nějakými autokraciemi. Ostatně, když se podíváme tu Saudskou Arábii a na ty země toho zálivu, tak to jsou země, kde bys asi nechtěl žít, že? Ne. No. Kde zrovna teď jeden můj známý nedávno žádal o vízum do Saudské Arábie a tam se musel musel podepsat vědomí, jako musel že jestli je si vědom, že kdyby na místě prováděl jakoukoliv misijní činnost, jasně, že bude následovat trest smrti. Jo. Ano, Saudská... A to je přitom ten hlavní spojenec prostě Západu v této oblasti, že jo? Takže jak to s tou demokracií vlastně a s vývozem demokracie ve skutečnosti je, že? No, oni, pokud vím, si mysleli, že irácká populace je vzdělaná v rámci arabského světa a analfabetismus tam byl velice nízký, takže je to ten nejlepší prostor, ale bylo to naivní. Oni se domnívali, že stejně jako východoazijské společnosti, které nikdy v dějinách nebyly demokratické, byly naopak velice válečnické, rodinná lojalita nebo lojalita vůči šogunovi ve vlastním klanu, Japonsko nebo Jižní Korea, Tajvan, a staly se úspěšnými demokraciemi. Někteří psali, že Indonésie, v podstatě nejlidnatější většinově islámská země, není žádná arabská, není to žádná na Blízkém východě, je to Indonésie. A Indonésie je demokracie relativně dobře fungující a relativně na poměry toho regionu relativně liberální. Znášenlivá. Tak, relativně. Samozřejmě jsou tam islamisté, ale nepředstavují tak zdrcující sílu jako v arabském světě. Malajzie je menší země, ale taky většinově islámská. Takže mysleli si, že toto bude ten model, ten indonésko-malajský, ale jak se ukázalo, bylo to naivní. S tou Saudskou Arábií mám zajímavou historku, kterou zmiňoval zakladatel našeho institutu občanského. Jeho dcera jedna pracovala jako sestřička zdravotní v americké nemocnici a dostala nabídku, aby pracovala v americké nemocnici v Riádu, v Saudské Arábii. Pavel Bratinka si samozřejmě četl ty stránky saudské a tam bylo přesně, do této země je zakázané dovážet drogy, pornografii ano, a Bibli. Drogy, pornografie, Bible a samozřejmě to, že pobuřující. Ale druhá strana té mince je, jak je ta saudská rodina, nebo velká část, naprosto cynická. Jak ten islamismus křečovitý je pouze slupka. Říkal Pavel Bratinka, že ta jeho dcera měla na starosti ošetřování nějaké velice staré, 80-leté saudské princezny, která byla zbožná, tak se dívala, furt měla v tom nemocničním pokoji přímý přenos z Mekky na to náboženské vysílání a přijel tam její vnuky navštívit. A když to viděl, tak na tu sestřičku, která si myslel, že je Američanka, řekl, ať vypne ten religious bullshit, ať vypne ty náboženské sračky. Mm-hmm. To znamená, saudské princátko prostě není věrným muslimem, ale nikdy to neřekne. Ano. Před svými, nechci říct spoluobčany, ale před svými podanými. Ano. Svými podanými. Ano. To věřím, že tak je. No, údajně spotřeba alkoholu je v Saudské Arábii hodně vysoká. Jasně, další indikátor. V této situaci Blízký východ nikdy nebyl stabilní. A souhlasím s tím, že nejlepší je na dané poměry mírný autokrat. To znamená, nebude tak mírný, jak jsou naše vlády, ale nemusí být tak krutý, jak je tam normou. A mně vychází, že ty nejlepší vlády jsou ty, jako je v Jordánsku nebo v Maroku. To znamená, monarcha, který se těší přirozené lojalitě, má autoritu ve společnosti, jsou tam nějaká volená shromáždění, které mají konzultativní nebo poradenskou roli, ale zároveň je tam relativní řád, relativní klid a relativní tolerance vůči
menšinám náboženským, to znamená především křesťanům. Takže v našem zájmu je podporovat tyto režimy. Dokonce bychom mohli žertovat, že naším hlavním posláním na Blízkém východě není exportovat demokracii, ale exportovat monarchii. V Iráku například jsme měli exportovat monarchii, když si tam byla. A proč my? Jako, co my máme jako exportovat nějaký monarchie do prostě zemí tak jako strašně vzdálených? Protože, já neříkám, protože že to není lepší řešení. Protože se můžou těšit lojalitě těch lidí. Já nevím, jestli by se v Iráku to může, dobře, ale tak víš, že třeba z hlediska těch západních zájmů, a já bych víceméně takový jako reza páhlavý, tak asi plnil prostě ty, nebo tato, nebo splňoval tato očekávání, že, jo? Že teda bude stát v čele státu, který nebude vůči západu jaksi překypovat animozitou. Jo? Ale ve chvíli, kdy nějaké cizí mocnosti, cizí státy intervenují ve prospěch nějaké prostě síly, která v té zemi žije, že jo? Pomůže s jeho dosazením, tak to v jiném segmentu té společnosti vyvolá pochopitelný nesouhlas a vzhledem k tomu, že to jsou často velmi výbušné povahy, tak to prostě může dojít k nějaké násilné konfrontaci. A ti lidé, samozřejmě, kteří tam žijí, potom na tyhle ty různé změny režimu, na tyhle ty převraty, v kterých ten Západ má svoje prsty, pak na ten Západ pohlíží jako na toho, kdo to vlastně zavinil, způsobil. A to vlastně vytváří potom to podhoubí pro vznik prostě těchto radikálních bojůvek, které kromě toho, že bojují proti vlastním státům nebo vlastním elitám, tak pak jako bojují i vedou zase tu jejich svatou válku proti Západu. Já neříkám, že by bez těchto západních intervencí tam podobné síly nebyly, ale rozhodně by nebyly v takovém množství. Ono, když ti jako několik let cizí letadla bombardujou města a vesnice a jsou tam tisíce mrtvých civilistů, kromě samozřejmě spousty pobytých džihadistů a nad nima slzy neroním, tak je pochopitelný, že v těch rodin jsou to taky lidi, že tyhle ty rodiny potom prostě plodí touhu po odvetě. A je to potom začarovaný kruh. Souhlasím s tím, že přehnaný intervencionismus přesně k těmto resentimentům může vést. A zdá se mi, že tady je klíčová prozíravost. Žijeme v tomto světě, musíme manévrovat v tomto světě, ve kterém žijeme, nemáme lepší. A podechání světa na pokoji svému osudu neznamená, že my budeme v bezpečí. V tom světě můžou vyrůst monstra, která pak zesílí v čase a pak přijdou na nás. Reza Pahlaví. Například? No, několik příkladů. Tak bolševická revoluce, když vznikla v Rusku, Winston Churchill měl tu známou frázi, je nutné ji zahrdousit v její kolébce, protože vyroste monstrum. Vyrostlo. Jo, ale kde byla ta kolébka? Když už jsme teda u toho, tak bolševická revoluce přece nebyla financovaná z Ruska. Opět, bolševická revoluce byla... Pokud měla různé zdroje financování, jedním byly ruské banky, které kavkazský gangster jménem Stalin přepadával spolu se soudruhy. No a další financování byla německá armáda, německá císařská armáda. No, německá císařská armáda, že jo, Lenin jako německý agent a tak dále. No, tak tam byly jasný zájmy. Spolupracovník. Že jo, není to tak, že ten bolševická revoluce zase není nějaký fenomén, jenom jako ruský, že jo? Ale bolševické převraty byly v různých zemích, ale chytili se v Rusku. Ruská tradice, carská tradice a poslušnost lidí vůči vrchnosti napomohla ustavení tohoto režimu. Stejně jako pruská preciznost hodně pomohla efektivitě nazistického režimu. K těm intervencím Pahlaví byl reformátor nerozumný, příliš sekularizoval vlastní zemi, což nebylo asi prozíravé. To byl, myslím si, hlavní důvod revolty těch šítských jatolánů. V roce 58 jordánskému králi Husajnovi hrozil pád, Britové intervenovali, podrželi ho na trůně a myslím si, že všichni můžeme být šťastní, že Jordánsko není v takovém chaosu, jako je Sýrie, Irák a další. Ano, jako v nějakých dílčích věcech, když tam už ty nějaké zájmy ve hře jsou, tak je samozřejmě možné přispět k nějakému pokojnému řešení. Ale
A proti tomu já v zásadě nic nemám. A v tom je asi i smysl, nebo aspoň původně možná byl smysl nějakých těch světových orgánů typu OSN, a že se ty věci prostě tam na této půdě vydiskutují. A co nejde vydiskutovat tam, tak samozřejmě se prostě za kulisami řeší mezi těmi státy navzájem. Ale na tom se shodneme, no, že prostě jakmile tento typ intervencí překročí nějakou únosnou mez, tak si ten Západ začne vyrábět vlastní nepřátele, které potom vlastně se snaží nějakým způsobem pacifikovat, což zase, když použije k tomu ty stejné prostředky, když teď vlastně Obama říká, no na území Iráku už nikdy nevstoupí americká bota. To naprosto hloupé, naprostý nesmysl, když někdo řekne předem, co neudělá. Vyhrát, no jednak to, ale chceli tu válku vyhrát, tak samozřejmě ta pozemní intervence bude nejspíš nutná. Leda, že by prostě Obama dokázal se domluvit nějak v zákulisí s Iránem, nakonec i s Asadem, aby se to řešilo jinou cestou, ale pokud to neučiní, tak tam nakonec ty Američani, pokud ten Obama nechce z toho odejít jako spráskaný pes, budou se muset vrátit. Což zase, ale je to ta spirála, pořád se to prostě vrací dokola a není z toho úniku. Tahle ta celá válka proti terorismu je vlastně válka bez konce. Ta se nedá vyhrát, jednak se prostě nedá bojovat proti nějaký ideologii prostě jenom tímhletím způsobem. Je-li to vůbec tedy ideologie, on je to spíš nějaký nástroj k prosazování něčích zájmů. Ale jakmile prostě ten Západ používá podobný prostředky jako nepřítel, no tak to nemůže dopadnout dobře. No, tak Západ zatím neuřezává hlavy, takže tu morální ekvivalenci... Západ ne, ale Saudská Arábie denně. Ano, Saudská Arábie, ano, jako morální ekvivalenci mezi Západem a islamisty bych neviděl. Ano, souhlasím s tím, že pro nás není tak podstatné, jak si lidé vládnou, nebo jak je lidem vládnuto, abychom byli přesně, lidé si nevládnou v těchto oblastech. Jak je lidem vládnuto, pro nás je méně podstatná otázka. Pro nás je podstatné to, zda jsou vůči nám nepřátelští, nebo nejsou ty režimy. To je to, co nás musí zajímat. Ano, ale oni pokud jsou vládnou, z jakého důvodu pokud jsou nepřátelští. Pokud si vládnou, jak chtějí, tak ať si vládnou, pokud nás nebudou ohrožovat. Kdybychom my, ale a tady se možná shodneme, promiň, že jsem ti do toho skočil, ale že daleko důležitější, než řešit ty problémy v jejich zemích, je vyřešit si vlastní problémy. To znamená, že ten sekularizovaný Západ se nezná ke svým kulturním, duchovním, náboženským kořenům, tak se stává snadno zranitelný, třeba vůči tomu militantnímu islámu, že jo, který zde může snadno přes ty svoje různé výsadky může způsobit jako značnou škodu. Tak kdyby ten Západ se rozešel s takovou touhletou naivní liberální politikou nebo s tou představou prostě toho homo europeicus, homo atlanticus a byl mnohem realističtější, tak by si nejprve prostě pohlídal to, aby se mu určitý nebezpečný procesy neodehrávaly na vlastním území. A tím by se také daleko víc pojistil před případnými útoky nějakých nepřátel ze zahraničí nebo z takto vzdáleného zahraničí, kterých by podle mého navíc bylo podstatně méně, protože by tam právě nebyly ty intervenční zásahy toho Západu. Nevím, nejsem o tom přesvědčen. Ty problémy nezačaly 11. zářím, existovaly dávno předtím, když se podíváme. Já nesouhlasím s tezí Huntingtona o tom, že civilizační konflikty jsou nutné, protože mezi téměř všemi civilizacemi na jejich hranicích nejsou civilizační spory. Alebo pokud jsou spory, jsou řešitelné dohodou. Čína, Rusko, Čína, Amerika, Čína, Indie, různé civilizace. Lze to nějakým kompromisem, realpolitikou všechno řešit. Ale myslím si, že takže to neplatí pro všechny civilizace. Ale myslím si, že Huntington má pravdu v tom, že hranice jedné konkrétní civilizace, Huntington a náš prezident Miloš Zeman, abychom ho někdy pochválili, má v tomto pravdu, že hranice jedné konkrétní civilizace, a to islámské, jsou krvavé. To znamená, džihád ze strany islamistů, opět já nechci teď řešit otázku, zda islám ze své podstaty je krvavý, anebo podstatné segmenty v rámci islámu, to znamená konkrétní muslimové islamisté jsou krvaví, ale faktem je,
že ty hranice islámu a především v tomto světě, především ty jižní, v subsaharské Africe, jsou extrémně krvavé. To znamená, když si uvědomíme realitu, že tady je protivník, tak prostě je nutné se mu nějakým způsobem postavit. Samozřejmě může dojít k omylům, bojuje se na frontě, která se nakonec ukázala být jako méně důležitá než nějaká jiná, na které se mělo bojovat. Ale v podstatě, když si uvědomit realitu, já nevěřím tomu, že když se budeme věnovat jenom sami sobě, to znamená my jako Západ, ne Česká republika, Česká republika je malá země, my nemáme podstatnou zahraniční politiku, ale Západ jako celek, že pokud by zaujal izolacionistickou politiku, že bychom žili v lepším světě. Naopak, myslím si, že ten svět by byl mnohem krvavější a nestabilnější. Protože něco jako role, jakou například plnila britská flotila v 19. století, to znamená její hegemonie nad vlnami, a přitom Británie v 19. století byla liberální mocností, ta hegemonie nad vlnami zrušila pirátství, které bylo metlou lidstva vždycky v dějinách, překazila obchod s otroky, hrála benevolentní roli. A myslím si, že takovou roli hrál doteď, a myslím si, že to období v podstatě končí, hrál Západ jako celek. Amerika především, ale i ostatní západní země. Francie každou chvíli intervenovala ve svých afrických koloniích a nikdo se nad tím rozčiloval, protože to bylo za normální. Myslím si, že bez těchto intervencí, pokud jsou ale prozíravé, francouzského typu, to znamená ne idealistické, amerického typu, svět může být stabilnějším a méně problematickým. No a otázka, jestli Západ obklíčuje Rusko. Já si myslím, že ne. Když se podíváme na samotná fakta, mocenská fakta, tak počty jaderných hlavic. Rusko má 8 000, Amerika 7 300, Francie nějakých 300, Británie 250, tak asi Čína, Indie, Pakistan kolem stovky, tak možná Izrael, Severní Korea asi tak 10, do 10 uvádějí ti analytici. Nevím, jestli jsou to správná čísla, tak se uvádějí. Takže v této situaci, kdo by šel do nějakého konfliktu s Ruskem? Spíše, zdá se mi, je tady obava, velká obava těch malých zemí na periferii Ruska. A opět, nikoho nezajímá až tak moc, nebo nikoho v Evropě, co Rusko dělá ve Střední Asii, v těch bývalých republikách Střední Asie, Kazachstán, Kyrgyzstán, Turkmenistán, protože nás to až tak neohrožuje. Ale myslím si, že velice jsou ohroženi, nebo se cítí minimálně být ohroženi Baltové, tři malé baltské země, Poláci. A čím dále, to jsem ani nedoufal, že něco takového nastane, čím dále i neutrálové na severu, Finové a Švédové. A my, kteří máme povinnost primární solidarity... Obyčejní Finové, obyčejní Švédové, nebo myslíš ty ten establishment? No například ti, kdo vědí o tom, že ruské stíhačky, ruské bombardéry nalétávají do jejich vzdušného prostoru, což nedělá žádná jiná země. Tohle je sporná věc, neutrální země poprvé ve svých dějinách zvažuje, že by požádala o členství v NATO. To samé Švédsko zvažuje. Asi to neudělají. Už to není nutné, protože ta jejich spolupráce s NATO už je v podstatě taková, jako kdyby byli členy. Ale něco se mění, něco se mění. A toto je něco, jako v dobách studené války se to dělalo, aby se jako trošku vyzkoušeli ty obranné systémy, naletávali na své území, pak se těsně zastavili a vrátili se zpět a sledovali, jaká je reakce. Já mám třeba z Finska, ze Švédska. Ale nikdo to nedělá. Nedělají to Britové, nedělají to Francouzi, nedělají to Američané vůči Rusku. Vůči Rusku k tomu tedy taky došlo, že na území Ruska, pokud jde třeba ukrajinská letadla, tak určitě ano. Jasně. Ale jasně, že to, protože tam není žádný... Prostě Spojené státy nesousedí, že jo, s Amerikou. Aljaška. Dobře, no tak ale tam možná byly v minulosti nějaké, nebo se aspoň navzájem osočovali. No, ruské letadla letěly na Kalifornii, pak jo? Se zastaví těsně před americkým vzdušným prostorem a vrátí se zpět. To znamená, neporušili americký. No, neporušili. Ale švédský, finský ano, ale proč to dělají? Taková ale to já ti samozřejmě neřeknu, může to být demonstrace síly, to je tak dobře, trapné. Ale... Samozřejmě Rusko, Amerika, Británie nepůjdou do žádné války. No, protože nejsou blázni. Tak proč takováto hra Ivana? Tak ta válka, jako válka s Ruskem běží. Akorát to není klasická konvenční válka. No samozřejmě neotevřená válka. Je to prostě neotevřená válka, je to válka hospodářská, je to válka, jsou různé proxy války. Prostě jinde ve světě, které nějaký vztah k Rusku mají, nebo k tomu konfliktu západ Rusko to mají. Platí pro každou mocnost, pro Indii, Čínu. To je pak... Já myslím, že tady přece je nutný vzít v potaz to, že oproti nějakým dohodám, které se učinily v době, řekněme, kdy
byl ještě u moci Gorbačov a kdy pak došlo k rozpadu Sovětského svazu, že jo, tak byla určitá dohoda o tom, že tedy NATO nebude expandovat směrem na východ, že jo, že a tak dále, a tak dále. To samozřejmě víme, že všechny tyhle ty dohody teda byly porušeny, takže NATO expandovalo. Zároveň Spojené státy nebo NATO mají zájem na tom, aby měli svůj vliv na to, co se děje v těch bývalých sovětských republikách. To není tak, že by jim bylo úplně jedno, co se tam děje, za předpokladu, že nijak neohrožují ty americké zájmy, tak tam samozřejmě nějak neintervenují. Ale fakt je ten, a to potvrzují přeci mnozí jako aktéři a autoři té americké zahraniční politiky, nebo ideologové, jako třeba Břežinský nebo Kissinger, Břežinský konkrétně v té velké šachovnici píše, že je zapotřebí zabránit tomu, aby Spojeným státům kdekoliv ve světě narostl nějaký konkurent. A že tím největším možným konkurentem, protože klíčová je samozřejmě Eurázie, je Rusko. A je zapotřebí udělat všechno pro to, aby se Rusko dostalo do té pozice toho obklíčení, aby se nestalo prostě jakýmsi alternativním, paralelním hegemonem, prostě aspoň v tom svém blízkém zahraničí. A v tomto duchu se taky odvíjí, že jo, ta politika toho západu vůči Rusku. Že Rusko je v situaci, kdy samozřejmě chce hrát nějakou velmocenskou roli, kdy uplatňuje svůj vliv, intervenuje ve svém blízkém pohraničí, ale do značné míry je to taky dáno tím, že se cítí být ohroženo touhletou politikou prostě těch atlantských struktur. No, několik věcí. Já jsem četl tu šachovnici, velkou šachovnici Břežinského jinak, jako snahu integrovat Rusko do západního politického ekonomického systému s vizí členství Ruska v NATO. Myslím, že to byl Paul Wolfowitz, který kdysi nastínil tu americkou politiku, že likvidovat jakoukoliv regionální mocnost, která by se mohla stát globální mocností a pak usilovat o hegemonii ve světě. Ale nemyslím si, že takhle je vnímáno Rusko jako ten největší problematický protivník. Všichni takhle vnímají potenciálně Čínu. Čína může být ta země, protože má lidi, má potenciál ekonomický, má chytrou diplomatickou politiku například v Africe a jinde. Rusko je země, která má 140 milionů lidí, to je jako Německo a Británie dohromady, to je nic oproti Evropě, která má nějakých 500 plus milionů lidí. Ekonomika Ruska je silná jako asi italská ekonomika, to znamená opět nic moc. Má spoustu jaderných zbraní, v tom je Rusko mocnost, ale Rusko není vnímán jako nějaký protivník, kterého je nutné udržet u zemi a zničit. Zdá se mi, že ne, že naopak ty obavy jsou z Číny. A pokud je o rozšíření NATO, pravděpodobně je to pravda, že tam byly nějaké ústní garance Gorbačovovi, že nebude rozšiřování NATO. Ano, ústní, ne, písemné. Ano, ale když se podíváme na to, tak přeci to je věc těch zemí, jestli se spojí. To byl konsenzus našich obyvatel, Poláků, Baltů ani nemluvě. My jsme chtěli do NATO. A mnohé západní země dlouho váhaly, pak řekli ano. Co to je my jsme chtěli? Tady nebylo žádné referendum. Naše obyvatelstvo, naše volené reprezentace. No, volené reprezentace. Měli jsme pravicové, měli jsme levicové, měli jsme různé premiéry, různé prezidenty. Nikdo z nich, z premiéru, prezidentu, neřekl, já jsem proti členství v NATO. A nikdy žádná většina v žádné komoře našeho parlamentu neřekla, jsme proti. Ano. Takže vůle českého politického národa byla, že chceme být členy NATO. A teď má mít nějaká třetí země právo veta? No nemá. Ne, nemá mít právo veta. My se můžeme rozhodnout. Jenom na to nějak reaguje. My se můžeme rozhodnout, že nikoho nechceme. Když to bylo Československo, Polsko a tak dál, tak to ještě... No, pak se přidali baltské státy a teď, když byla ve hře Ukrajina, tak v tu chvíli pochopitelně Rusko těžko může zůstat nečinné. Představ si, že existuje nadále Varšavský pakt. A že Varšavský pakt, a že v Mexiku je nějaká ultralevicová vláda. Na Kubě je.
na Kubě je, ano. A že prostě Kuba by se stala součástí nebo Mexiko, nebo některé jiné středo- nebo jihoamerické státy. Ruská základna tady, v Lourdes na Kubě stále tady, je. Kdyby tady, no Američani tam mají taky, no, to je jedno, ale... Ano, je to ale, jedno, přesně. No ne, dobře. Stejně nebude z toho válka. Dobře, je to jedno. Ne, z toho nebude válka. No. Ale tady je nějaký proces, že jo. To znamená, že kdyby u toho, u té ruské politiky bylo vidět, že ona po roce 90-91... Kdyby nedošlo k rozpadu Varšavského paktu a oni prostě měli tendenci dál pokračovat v nějakých jako územních ziscích jako pro tu svoji alianci, že? Tak bych vnímal Rusko nejen obezřetně, ale velmi kriticky a odmítavě i já. Ale já u Ruska nevidím žádný takovýhle pohyb po světě, že by si prostě někde vytvářelo svoje různé takové jako kolonie. Když to u toho západu nebo u těch Spojených států tohle vidím a považuji to za vyslovenou konfrontaci, která nakonec to Rusko dneska vhání do náruče té Číny, kterou si zmínil. No to nevžene na dlouhou dobu, protože ten strategický spor o Sibiř vypukne, otázka je kdy. Takže Rusko v náruči Číny znamená, že Rusko bude zardoušeno Čínou, prakticky by to znamenalo. Ale, ano, ale to k tomu, co jsi říkal, jako, jak můžeš srovnávat Varšavskou smlouvu s NATO? Varšavská smlouva nebyla dobrovolná aliance zemí. NATO je dobrovolná aliance zemí. Z NATO může každý vystoupit. Francie za de Gaulle vystoupila, za Sarkozyho se vrátila. Já teď nemluvím o komunistickém Varšavském paktu. To znamená, že Varšavská smlouva se rozpadla prostě proto, že tady už nebyly místní satrapové u moci, ano, už ano, byly ano. Nové vlády. Samozřejmě souhlasím, ale kdyby existovala nějaká vůle nějakých států ve světě patřit k jakési takové vojenské alianci s Ruskem, tak by to Západ vnímal a možná oprávněně jako nějakou falešnou hru, když by prostě Rusové nabízeli členství v takové svojí vojenské alianci zemím, které sousedí se Spojenými státy. Chápeš to? To je, já jsem prostě nehájil Varšavský pakt. Jo, já jsem chtěl ukázat ten princip, že když tady nějaká supervelmoc, nějaká právě ten hegemon získává svůj vliv po světě, tak je přirozené, že nějaký jiný silný hráč, že to u něj posiluje nějaké tendence se taky vymezit, taky se ukázat. Prostě já, jo, jak jsi zmiňoval, že ta byla ta představa, že by třeba Rusko se mohlo stát součástí toho, těch struktur a členem NATO a podobně. To je to, co prostě Rusko by to vnímalo jako ztrátu své suverenity. Protože chce zůstat mimo tyto struktury, ne proto, aby s nima vedlo válku, ale chce být nezávislé, tak jako já si nepřeju být členem Evropské unie, protože to vnímám jako ztrátu státní suverenity a chci, aby si Češi do té míry, do které to možné je, rozhodovali o svých věcích sami, tak podobně Rusové by se nechtěli asi jako tak velký stát, prostě podřídit nějakému konglomerátu sil, který víceméně má globalistický charakter. To znamená, tam je ta ideologie prostě rušit státy, že jo, národy, vytvořit prostě jakéhosi nového člověka, který není vázán těmito lojalitami, ale je vázán k nějakým nadnárodním nebo k nějakým strukturám tohoto typu. To je přehánění. Amerika nikdy nezruší svůj národní stát. Poláci nikdy nezruší svůj národní stát. A jsou to ti největší atlantisté, nebo abychom použili modního slova, ti největší rusofobové v Evropě. Takže toto prostě není až takhle ideologicky dané. Je to dané obavou. Ano, máš pravdu v tom, že reakce proti reakce. Ale podívejme se historicky. Když bylo první to rozšiřování NATO 97 až 9, to rozhodování, byli jsme přijati my, Poláci, Maďaři, tak Rusko šíleně protestovalo. Když bylo druhé rozšiřování na pražském summitu 2002, bylo přijato Pobaltí, Slovensko, Slovinsko a Rumunsko, Bulharsko, Rusko ani moc neprotestovalo. To už byl Putin u moci, to už byl tím spojencem se svým kamarádem Georgem W. Bushem, ale Rusko v té době, to mě zarazilo, že když tři středoevropské země byly přijaty do NATO, Rusko hodně protestovalo. A když Pobaltí, to znamená bývalá součást carského Ruska,
Tak žádný protest. Proč? Protože Putin věděl, že to není žádné ohrožení Ruska. A pak byli, přesně jak si řekl, ve hře Gruzie a Ukrajina, ale dokdy byli ve hře? Do summitu NATO v dubnu 2008 v Bukurešti. Tehdejší americká vláda Bushová, polská vláda, Baltové a někteří další byli pro nabídku členství. Jiné země evropské, především Německo a Francie, řekli ne. A tím to padlo. Takže od dubna 2008 je mimo hru členství Ukrajiny i Gruzie v NATO. Putin na to zareagoval, to byl duben 2008, Putin na to zareagoval v srpnu 2008 rusko-gruzinskou válkou. Viděl, nebo domnívám se, četl výsledek toho summitu, že Ukrajina i Gruzie jsou k rozebrání. Tak začal Gruzii rozebírat. No a my se dostáváme k Ukrajině. Jak ta krize vznikla? Já mám dojem, že mnozí to interpretují, že ten začátek krize byl Majdan. Legitimně zvolený prezident Janukovič, ano, byl legitimně zvolený, legálně zvolený, byl to prezident Ukrajiny, Janukovič, a nyní proti němu povstání nebo Majdan. A nakonec byl demokraticky zvolený prezident Janukovič vyhnán z Ukrajiny a vznikla nějaká vláda nelegitimní na Ukrajině. No, já to vidím trošku jinak. Vidím to tak, že ten konsenzus mezi Ruskem a Západem, Evropskou unii a Amerikou byl ten, že Ukrajina ne v NATO, to nikdo už nechtěl pak, Obamova vláda už vůbec ne, ale Ukrajina ani ne v EU, protože nebudeme platit dotace na jejich zemědělce, je to chudá země, ale to, co je ano, je asociační dohoda. To znamená možnost Ukrajinců cestovat a obchodovat s EU snadněji, než kdyby neměli žádnou asociační dohodu. A to byl konsenzus, který sdílel i Janukovič, prezident původem z východní Ukrajiny. Pak ale ruský tlak na Ukrajinu, máte hospodářské potíže, vzdejte se asociační dohody a já vám dám půjčku a i peníze. A ta nabídka Ruska byla skutečně štědrá. To by nikdo Ukrajině nedal. A Janukovič na to kývnul, což z ekonomického hlediska bylo racionální rozhodnutí. Ale z hlediska toho, jak je Ukrajina vnitřně rozdělená, to bylo neprozíravé, protože přesně jak východní Ukrajina se nikdy, nebo ti lidé na východní Ukrajině, se nikdy nevzdají svých vztahů na Rusko, tak obyvatelé Haliče Bukoviny, což historicky nikdy nebylo její součástí ruského státu, až do paktu Molotov-Ribbentrop, se nevzdají vztahů na Polsko, Slovensko, nás. A tehdy západoukrajinci explodovali a nevydrželi to. To byla ta příčina, že Putin se nesmířil s tím, že Ukrajina bude neutrální zemí, vojensky neutrální a politicky most mezi EU a Ruskem. To bylo Putinovo přání. Ale toto chtěl. Ale chtěl jí zatáhnout do Euroasijské unie. To znamená totálně celou Ukrajinu, včetně té západní, vtáhnout do svého svazu. A toto vyvolalo tu revoltu těch horkokrevných Ukrajinců z západní Ukrajiny. A myslím si, že to byl jeho overreach, jak se říká. To znamená, přecenil své síly, jak Bush v Iráku, a tím pádem ztratil nyní, když ne celou Ukrajinu, tak tu její větší část. Já to samozřejmě, ne samozřejmě, já to prostě čtu jinak trochu, jo, protože ta asociační dohoda, alespoň to, co jsem teda četl ty různé komentáře a rozbory té asociační dohody, ta nebyla skutečně pro tu Ukrajinu příliš výhodná. Ona byla daleko výhodnější pro ten Západ. Souhlasím s tebou, že patrně si ty elity v Unii a ani nepřejou a nepřáli ani tehdy, aby se stalo teda členským státem Unie. Ale ta asociační dohoda byla pro ten Západ výhodná, jak politicky, tak hospodářsky. Daleko méně, než protože to bylo spojeno s celou řadou těch úsporných opatření a všechny ty podmínky Mezinárodního měnového fondu a tak dále, a tak dále. Něco, co skutečně, zvláště teď ještě v kontextu té občanské války, povede jako k velmi vážným hospodářským otřesům té země. To bez zesporu. Tam byl ale přece ještě jiný jakoby obchod ve hře. A z Ruska přišla nabídka trojčlenné spolupráce. To znamená, že Ukrajina nebude ani součástí toho Euroasijského svazu, nebo respektive bude, ale zároveň bude propojena i s Evropskou unií. To znamená, že tam se ještě hrálo o tu dohodu, že by Ukrajina byla tím mostem, což i někteří mý ukrajinští přátelé uznávají, že vlastně jako nějaká státní idea Ukrajiny jako celku
v těch hranicích, jaký známe, že v podstatě nic jiného než jenom jako most mezi Západem a Východem je ani nenapadá. Protože když známe mentalitu lidí prostě v Haliči a na východě Ukrajiny, tak to jsou naprosto rozdílné národy, naprosto rozdílné představy o tom, kam chtějí patřit, co chtějí. Ale i třeba Zakarpatí, teď vidíme, to Zakarpatí je stejně bouřlivé jako ten východ v tuto chvíli, že jo, si Maďarsko si tam začíná dělat svoji politiku a tak dál, takže ono to ještě může být velmi výbušné i jako v jiných částech Ukrajiny. Ale tam přeci, kromě toho nesporného, oprávněného povstání, nebo povstání těch nepokojů proti Janukovyčovi, někdy už v tom listopadu, nebo kdy to bylo, že jo, kdy byly ty první začalo, demonstrace, jo, tak to byly pokojné demonstrace, byly právem zaměřeny proti prostě naprosto asi zatím nejskorumpovanějšímu prezidentovi Ukrajiny, když ty předchozí jako na tom byly podobně, včetně těch, které teda podporoval Západ. Jenomže pak zase se do toho přímo zapojili Spojené státy přes mimo jiné tu známou epizodu s Viktorií Nulandovou, jak volá velvyslanci a říká, že tam má být ten jác a že tam nemá být ten a onen. A bylo zřejmé, i když pak začali jezdit na Majdán, že jo, a McCain a ta Nulandová a všichni tihleti, že v tu chvíli už Spojené státy už tam měly rozehránou taky nějakou svoji hru. Že využili té pochopitelné nespokojenosti obyvatel Kyjeva a těch oblastí, odkud se rekrutovali ty účastníci toho Majdanu. Ale došlo to tak daleko, že navzdory té dohodě, která byla mezi Majdanem, Janukovičem a Evropskou unií, došlo najednou prostě z ničeho nic přes noc k puči. Který nevíme přesně zcela s jistotou, kdo ho jako zosnoval a což donutilo pak jako Janukoviče k tomu zbabělému útěku ze země. A v tu chvíli už to bylo v režii sil, který předznamenávali rozpad Ukrajiny. V tu chvíli bylo jasné, že prostě Ukrajina jako unitární stát s touhletou novou vládou v čele s lidmi, kteří jako jednu z prvních věcí udělali, že chtěli zakázat ruštinu. Že velká pak, chyba. Velká a tak dále, a tak dále. Jistě byla to velká chyba, ale já to nepovažuji za náhodnou chybu. Já si skoro myslím, že prostě tam byl úmysl těch lidí vyvolat tuto silnou konfrontaci a teď už jenom prostě se sklízí plody toho, k čemu došlo. Čemu došlo na tom Majdanu a v těch týdnech následujících. Prostě když ty první zákony toho v rámci té nové ukrajinské vlády se přijímaly skutečně za přítomnosti těch ozbrojených složek a tak dál, že, tak snad se shodneme aspoň na tom, že to skutečně byl půjč, jo? Že to byl převrat. Převrat, ano. Byl to prostě převrat, který pochopitelně ukrajinská ústava nezná nic takového, že jo? Takže to byl protiústavní převrat. I s tím se dá žít, jo? Ale ta Jaceňuková vláda se chovala vůči tomu východu způsobem, který tu Ukrajinu jako takovou definitivně zničil, protože vést skutečně jako občanskou válku proti vlastnímu obyvatelstvu, když ti letadla vlastní vlády prostě bombardujou města, kde umírají stovky civilistů, jsou už to vlastně tisíce, ten odhad, že jo, 2-3 tisíce. To je něco, co prostě zanechá tak silnou stopu v té paměti, že ta země jako celek už prostě v té podobě, jak jsme ji znali, tak už existovat nebude. Ne jako unitární stát, ale já mám víceméně s tím souhlasím, jak jsi to popsal. Mám některé spíše dílčí jiné názory. Ten odposlech Nulandové byl samozřejmě zeditovaný Rusy. Ano, ona mluvila s tím svým velvyslancem. Nulandová náměstkyně ministra zahraničí. Mm-hmm.
nebo ministrině zahraničí, kdysi Hillary, teď ministra zahraničí. Ale ten rozhovor byl zemitovaný. Tam je zajímavý vidět, jak se ty administrativy, demokratická, republikánská, udržují ty stejný neokonzervativce, že? No, ta Nulandová byla jak v té republikánské, tak v demokratické. Ona je kariérní diplomatka. Že? Ona je kariérní diplomatka. No, ale tak jako... Takže to je jiné. Ale... Ona ve vysokých funkcích, že? No, ovlivňuje tu politiku. Ona tam říkala, že Jaceňuk by byl lepší než boxer Kličko. Ona řekla, ale... Jaceňuk ano, že jo, Kličko ne. Ale my nevíme kontext, že jo. Američané to nezveřejnili, celý rozhovor, Rusové nezveřejnili. Rusové zveřejnili samozřejmě to, v čem Američané vycházejí úplně nejhorším možným způsobem. První věc. Druhá věc, ano, na Majdanu byly různé síly a nebyl Majdan jednotný. Dodnes se neví, kdo všechno měl jaké síly na Majdanu a kolik z nich byli provokatéři Janukoviče, kolik ruští agenti, kolik američtí, kolik evropští a tak dále. Takže Majdan nebyl jednotný. To, co víme, je, že evropská politika, Evropská unie, která je impotentní jinak v zahraniční politice, si řekla, že ten Putinův, ta Putinova snaha celou Ukrajinu otrhnout od toho mostu a zavezit do Eurasijské unie, že to je příliš. Tak ale podporovala Majdan. No, otázka je, jestli propojení Evropské unie a Euroasijské unie by bylo možné, protože to jsou primárně zóny volného obchodu a colní zóny. To znamená, že já nevím, možná by to fungovalo časem, já nevím, ale je to dost problematické. Když jste v jedné colní unii, tak málo která země je zároveň v jiné colní unii, protože to znamená skutečně propojení těch colní unii. Museli by si ty věci zohlednit tak, aby tam zájem všech tří stran byl nějak zohledněn. Hypoticky by to asi šlo do jedna. A na straně Západu nebyla ta vůle k tomu vůbec se touhletou nabídkou zabývat. Západ bylo to prostě buď a nebo. Ano, Západ především viděl, že celou Ukrajinu chce nakonec Putin získat. No a Západ jich chtěl taky, že jo? A teď mít ne zpočátku. Teď bude mít jenom tu chudou část, tu část, která... Zpočátku chtěl Západ, aby ti Ukrajinci měli možnost snadněji cestovat a aby se snadněji obchodovalo s Ukrajinou, ale ne členství Ukrajiny, protože Ukrajina je chudá. Západ by musel doplácet na Ukrajinu a to nikdo nechce z evropských politiků. Ale podle mých informací... Ale ve výhledu tam možná to členství bylo, já neříkám bezprostředně, to bych s tebou souhlasil. Turecko má asociační dohodu ale od poloviny 60 let, to znamená 50 let. A všichni víme, že Turecko se nikdy nestane člen Evropské unie, protože my ho nechceme a Turci to už taky asi nechtějí za tohoto prezidenta. Ale podle mých informací lidí, kteří byli na Ukrajině Čechů, a Putinovi se povedlo něco, co předtím neexistovalo, to vytvořit ukrajinský politický národ. Možná obyvatelé toho úzkého pásu na východě a možná obyvatelé Krymu nejsou jeho součástí. Ale i Ukrajinci z východní části Ukrajiny, Charkov a tato území, v podstatě se cítí být jako Ukrajinci. To znamená, ten Putinův ne chirurgický, ale sekírní zásah, to odseknutí Krymu, vytvořilo něco jako ukrajinský politický názor a já si myslím, že teď Putina několik let, neříkám, že navždy, ale několik let, ztratí Ukrajinu a získá Krym a možná něco na východní části. No a tím se dostáváme. Ale souhlasím s tím, že Ukrajina nemůže už být unitárním státem. Že nějaká konfederace, federace nebo autonomie. Já si nemyslím ani, že ta konfederace bude možná. A ani si nemyslím, že Putin si přál, aby ta situace nastala, aby došla tak daleko, aby se tam došlo k otržení toho Donbasu. Putin nemá sebe menší zájem na tom, jsem o tom fakt přesvědčen, že by chtěl, aby se to stalo součástí Ruské federace. Tak jako chtěl neutrální Ukrajinu, tak on nepřistoupí za těch okolností zcela určitě ne, ale myslím si, že i pro futuro na začlenění toho Donbasu, toho Novoruska do Ruské federace. A pokud to někdy udělá, tak to bude na základě prostě jiných okolností, než jsou tam na základě nějakých referent nebo já nevím čeho, ale přestože o to obě ty republiky samozvaný, ta Doněcká a Luhanská, vlastně žádali, že jo, tak to Rusko odmítlo. Že jo, Putin no, já nevím, co je pro Putina výhodnější, mít to jako součást Ruska nebo jako satelit, ale my musíme uvažovat, co je pro nás důležité. Protože tam žijí Rusové. Že jo. Ano, jsou prostě rusky Rusové. Mluvící ano. Lidi, kteří rusky uvažují, mají tu ruskou duši, o který jsi mluvil. Čili ty mají s těmi lidmi na Západě toho velmi málo společné. Ano, ale to žijí taky v Estonsku a Lotyšsku. A představa otrhávání části estonské nebo lotyšské je naprosto nepřijatelná. Je nepřijatelná naprosto a je nepředstavitelná pro Putina.
Doufejme. Já jsem o tom přesvědčen. Absolutně nemá sebe menší zájem na tom, aby intervenoval, teď myslím vojensky, na území jako baltských republik. Tím lépe, pak bude klid v Evropě. Ale když se podíváme na to odtržení Krymu, toto je problém. Toto je veliký problém z několika hledisek. První je to, že až do těchto událostí na jaře letos Rusko nikdy nevzneslo na nárok na Krym. Bylo přesvědčeno, že je historickou nespravedlností, že Krym se stal součástí Ukrajiny a ne Ruska po rozpadu Sovětského svazu, ale ten nárok oficiálně nevzneslo. Od konce druhé světové války existuje silné tabu proti ne změně hranic, ale proti tomu, aby jedna země získala území na úkor druhé země. Měli jsme spojení dvou zemí, východní západní Německo, měli jsme rozpady zemí, Československo, Jugoslávie, Sovětský svaz, ale nestalo se po roce 45, že by jedna země si přisvojila nebo připojila území na úkor druhé země. Dokonce ani to Kosovo se nespojilo s Albánií a nikdy se nespojí z tohoto důvodu, aby zůstal ten precedens, že nikdy země nesmí růst na úkor jiné země. A toto Rusko porušilo. Poprvé od roku 45 to někdo v Evropě porušil. A po druhé, a tady je ještě horší situace, můžeme nad Jelcinem mávnout, že to byl slaboch a že v tom prosinci 91 souhlasil s rozpadem Sovětského svazu v území svazových republik. To znamená, Krym Chruščov dal Ukrajině, takže Krym zůstal ukrajinský. Ale 3 roky poté, v prosinci 94, ruská vláda spolu s americkou a britskou podepsala to takzvané Budapešťské memorandum, podepsané v Budapešti, ve kterém garantovali, nejenom, že uznáváme vaše hranice, ale garantujeme územní nedotknutelnost výměnou za to, že Ukrajina se vzdá těch atomovek, které na jejím území zůstaly ze sovětských dob ve prospěch Ruska. A toto Putin porušil. To znamená, to je něco tak strašného v mezinárodních vztazích. No, ale že Putin taky asi, nebo v době, kdy A my na to musíme reagovat. No. Prostě. Nám může být relativně jedno, zda Ukrajina budou dvě Ukrajiny, nebo konfederace, nebo federace. Mm-hmm. Ale to, co nám nemůže být jedno, je, že jedna země poruší všechny své sliby a smlouvy a získá si území na svůj úkol. Já nepopírám, Německo, že je porušena Sudety, litera. Maďarsko, Jižní Slovensko. Že je porušena litera té smlouvy. Že jo? Ta smlouva byla podepsána za určitých okolností. Samozřejmě v tom případě má Rusko nejprve nějak vypovědět, nebo já nevím, aby se to, ale což asi tou řádnou cestou neučinilo, když získávalo Krym. Ale podobně, že jo, jako když my jsme vstupovali do Evropské unie, tak se taky lidi rozhodovali na základě nějakého kontextu. Ale lze se teda na to odvolávat, že jste si to přáli být v Evropské unii, ale Evropská unie od té doby se výrazně změnila. To znamená, že domnívám se, že kdyby dneska probíhalo referendum, už by ten výsledek možná byl jako podstatně jiný. Jo? Ale beru tu tvoji tezi, že tady došlo k porušení nějaké dohody. Ale já k tomu dodávám, změnil se naprosto kontext. Protože stejně tak, i když to možná nebylo na papíře, tak zcela předpokládám, že když ne v liteře, tak v duchu té smlouvy bylo, že západní státy nebo NATO nebo Spojené státy nebudou rozhodovat nebo spolu rozhodovat o tom, kdo bude v ukrajinské vládě. Nebudou aktivně podporovat. Vždyť si to představ, že americká administrativa posílá svoje zástupce na Majdan. Čili na území státu, který je v nějakém potenciálním konfliktu s Ruskem. A ty tam Spojené státy vysílají svoje jako vysoký představitele, který podobně plameně jako já nevím, Tymošenková nebo Jagnibok nebo kdokoliv jiný tam podporuje ukrajinské požadavky a nadává na Moskvy a tak dál. Že jo. A tak jak jinak toto Rusko může vnímat? Než že to je zcela zásadní ohrožení jejich nějakých národních zájmů a porušení ducha té smlouvy, na kterou se odvoláváš co do litery. Situace se radikálně mění v situaci, kdy ty ukrajinské elity, které dnes na Ukrajině rozhodují, by byly ochotny Spojeným státům Krym poskytnout pro vojenské účely, pro základnu NATO. Jestli jsou pravdivé ty informace z Wikileaks týkající se Porošenka a jeho spolupráce tedy od roku 2006, kdy byl teda kvůli nějakým velkým korupčním skandálům
kooptován jako člověk, se kterým se dá prostě spolupracovat, tak se hrálo s tou myšlenkou, že nakonec Krym bude nějakým způsobem strategicky využit ve prospěch Severoatlantické smlouvy. Jestli je to pravda nebo není, nevím, ale pokud si o tom byli Rusové přesvědčeni, asi ano, protože jestli si vzpomeneš na Putinova slova, američtí vojáci to jsou dobří hoši, ale raději, ať jezdí na návštěvu oni k nám, než my k ním, když mluvil v souvislosti s Krymem. Jo, čili evidentně se tam přinejmenším pracovalo s tou hypotézou, že ten Krym, a to je strategicky významné místo, že by se mohlo dostat skutečně do rukou NATO. A v tu chvíli prostě Putin jednal. A věděl, že samozřejmě tam tu podporu má. Protože to v tom referendu se to jednoznačně ukázalo. No, referendum tam, na území obsazeném vojáky. Ale obsazeném, ty vojáci tam byli na základě platné smlouvy. Jako. No ale ne na celém Krymu. No, to je jedno, že platné smlouvy jsou na základnách, no, tak se pohybovali i mimo základny. Ale to je jedno, i kdyby jsi měl pravdu, že většina obyvatel Krymu si přála připojení k Rusku, to, co říkáš, je strašné. Putin měl obavu, měl hypotézu, že na Krymu by mohla být základna NATO. Ale to je moje hypotéza. A proto, Putin o tom mohl být přesvědčen. A proto odebere Krym sousední země. Ne, odebere. No ano, to je... To krymský... Rusko mělo... Krymský parlament, poté, co teda, když mohla v Kyjevě vládnout pučistická vláda, která nerespektovala ústavu, tak ty oblasti Ukrajiny, které s tím teda zásadně nesouhlasily, tak postupovali podobně, že jo. Začali si tam instalovat svoje nějaký jakoby samozvaný nebo jako nechci tvrdit, že Putin nechtěl si Krym připojit. No. Že jenom vyslyšel ubohé volání krymského lidu. Ale ano, samozřejmě, že to byla... Že chtěl Krym. Samozřejmě, že za daný situace chtěl Krym. No, přesně. Ale kdyby Ukrajina zůstala neutrálním státem... Ale Ukrajina je neutrálním státem. Ukrajina se nikdy nestane členem NATO. Dokonce se nestane ani členem Evropské unie. Ukrajina ale je neutrálním platí, státem. Romane, to, co jsem říkal, že Ukrajina jakožto spolupracující se, víš, že by se nestala členským státem, ale jsou přidružený státy, který mají, kde, jako třeba Egypt nebo tak. Asociace no. s EU, ano. I z NATO, že jo. I ten statut existuje. A pokud by byla dohoda mezi Ukrajinou a NATO, Ukrajina jako nečlenský stát NATO, že na území Ukrajiny může být základna NATO, a to konkrétně na Krymu, no tak to samozřejmě nemůže Rusy nechat jako v klidu. Za prvé, nevím. Tak jednají způsobem, že prostě využijí té situace, no. A aby tomu zabránili, tak tomu zabrání definitivně. A to tak, že využijí proruských nálad na Krymu, uspořádají tam referendum. A sousední země, jejíž hranice oznávali do té doby, vezmou část území. No, za této situace Tak dejme si to do analogie. Tak za prvé, k čemu by byla základna NATO na Krymu? NATO nepotřebuje jako území Krymu. No, k čemu? Strategicky, proti Rusku? Jako no, neskutečně to Černé moře. Jako rakety, jaderné rakety lze odpalovat z ponorek v mezinárodních vodách. Nepotřebujete základnu, za prvé. Za druhé, Rusko mělo smluvně dohodnuté právo na ten Sevastopol, na tu svoji námořní základnu na Ukrajině. Nejdřív to bylo na 25 let, 92 až plus 25, a teď za Janukoviče na dalších 30 let. Takže do roku 2047 smluvně je Ukrajina zavázaná, nebo byla doposud, pokud Krym byl její, že Rusové budou mít základnu na Krymu. A ty říkáš, že pouze na hypotéze, že možná by tam na to mělo nějakou základnu. To byla moje hypotéza, no, ne Putinova. No tvoje, ano. Že Putin to vyhodnotil přijatelně, že si může vzít Krym. To je to samé, Michale, jako kdyby na Slovensku byla zvolena nějaká nacionalistická vláda, nebo vláda, kde by byla součástí nacionalistická strana. A zavedla by nějaké restrikce vůči Maďarům na jižním Slovensku, například, že by už... Zakázat maďarštinu. Ne? Že by už názvy měst na dopravních značkách nebyly v slovenštině i maďarštině, jenom ve slovenštině. A Orbán by začal obsazovat jižní Slovensko a vyhlásil tu za součást maďarského státu. A nebo, no, nebo ještě něco horšího... Bylo, když by tam bylo referendum. Ještě něco horšího, že by Německo začalo obsazovat Sudety, protože. No... Toto je nepřijatelné. Z mezinárodního hlediska je nepřijatelné, aby jedna země ukradla druhé zemi území.
Pokud má tu moc, tak to udělá. Rusko má tu moc, Ukrajina tu moc nemá. Kvůli Ukrajině nikdo nepůjde s Ruskem do války, tak Rusko to udělalo. Ale nediv se pak, že všechny ostatní země, sousedící s Ruskem na západě Ruska, ty malé země především, se nyní Ruska bojí. A mají opravdu obavu. Když toto udělal jednou, proč by to nemohl udělat znovu? Ale protože... To je problém. No, toto je z mezinárodního hlediska, to, co udělal Putin, je největší průser od roku z hlediska formálního 45, ale to byla normální doba, byla studená válka, ale od konce studené války. Je to největší průser na evropském kontinentu od konce studené války. No, že to není věc, která jako tu situaci jakoby sklidňuje, nebo to s tím bych souhlasil, ale že to je největší průser po všech těch nelegálních aktivitách prostě Západu, pokud jde v rámci války proti teroru a tak dál, a všech těch bezletových zónách a bez souhlasu OSN a bez souhlasu amerického kongresu, to je jedno, ale jako říct, že toto je největší průser, ano, možná v Evropě. Jo, i když podle mého bombardování teda Jugoslávie, to je daleko větší průser. Jo. Zemí, která už byla stejně v občanské válce. No dobře, to je jedno, ale jasně. Nemusíme se asi teda přijít o tom, kde je větší průser. Ale pak je ten problém s těmi jadernými zbraněmi. To znamená, že přirozená ukrajinská reakce, nebo těch ukrajinských nacionalistů, abychom to řekli přesně, ze západní Ukrajiny, bude tato. My jako Ukrajina jsme se vzdali atomovek, měli jsme jich, kolik to bylo, 800, myslím, že to číslo bylo tehdy, 800 atomovek. Byli jsme třetí nejpočetnější mocnost po Rusku, Americe, a pak jsme byli třetí, ani Francie nemá 800, tam má 300. My jsme se toho vzdali, když jsme ztratili Krym, tak proč bychom si ty nějaké neměli někde pořídit, koupit? Samozřejmě Západ jim je nedá. Západ jim to nedá, protože... Kdo jim jako, dá, ano, já nevím, nikdo jim to nedá. Leda, že by nějaký fanatik západoukrajinský si to někde koupil, někde v Islamabadu nebo v Severní Koreji. Ale jaderné zbraně se asi opravdu používat v tomto konfliktu nebudou. No nebudou, ale... Že by to mělo stejně jenom symbolický krok. Jasně, ale ten precedent. Amerika, Británie a Rusko, ale toto porušilo, garantují nezávislost, teritoriální integritu země, a ta země se zdá atomovek. Mně napadlo toto okamžitě, a někteří diplomaté mi to potvrdili, co si asi myslí lidé v Japonsku a v Jižní Koreji. Myslí si toto. Americkému slovu nemůžeme věřit. Čína má, Rusko má, Amerika má, Severní Korea má. A jak to, že my nemáme? To znamená, paradoxně, souhlasím s tebou, v Evropě se nic moc strašného nestane, strašného ve smyslu atomového. Ten konflikt bude konvenční na východní Ukrajině. A nás jako Evropy se příliš týkat nebude. Ale globálně porušení slova v takhle závažné věci, jako v mezinárodních vztazích atomová bomba je trumfové eso. Vy se toho dobrovolně vzdáte. Oni vám garantují tři mocnosti světa, největší, Amerika, Rusko, Čína, Amerika, Rusko, Británie. Vám garantují územní nezávislost. A vy ztratíte všechno, územní nezávislost. No to je tak strašný precedens. No já ti dávám, Romane, zapravdu v tom, že byla porušena ta litera, ale říkám, ještě důležitější je vždycky, než jenom ta vlastní litera, je i ten kontext. Jo. A jo, Krym, víme, že Krym v podstatě byl, to, že Krym patří Ukrajině, tomu vděčíme Sovětskému svazu. Protože Krym byl od roku 1774 vlastně ruský, že jo, díky Kateřině, která zabránila tomu, aby Turci nadále obchodovali vlastně s křesťanskými otroky. No, pak o Krym několikrát bojovala, že jo, potom v těch dalších dějinách. Načež Chruščov, sám Ukrajinec, že jo, po nějakém bojarém večírku teda věnoval Krym Ukrajině. A tohle samozřejmě to místní obyvatelstvo, nikdo to s ním tehdy nekonzultoval, pochopitelně. A když se rozpadal Sovětský svaz, tak úplně první referendum se konalo na Krymu. Ono se o tom málo mluví, málo píše, ale já myslím, že to bylo už někdy v lednu, nebo kdy to bylo, kdy se tam konalo referendum, který v drtivé většině se ty místní rozhodli pro to, aby se stali samostatnou republikou v rámci Sovětského svazu. Bylo ještě před rozpadem Sovětského svazu. Když potom se samozřejmě rozpadl Sovětský svaz, tak se situace jakoby měnila, ale tam existoval prostě ten krymský parlament plus referendum, že teda Krym má být samostatný, nemá být součástí ani žádného jiného státu.
Ale že to je tedy autonomní stát v rámci Sovětského svazu. Když potom vznikla Ukrajina, že jo, tak tam už potom neprobíhalo žádné referendum, jestli si Krym teda přeje zůstat součástí samostatné Ukrajiny. A když teď probíhalo to referendum, tak se k tomuhle tomu referendu z toho roku 91 vlastně se na něj jakoby po právní stránce odvolávali. Že říkali, tady nebylo respektováno naše referendum, když už jsme se jednou rozhodli, protože chceme být nezávislí, a Ukrajina to později nerespektovala, tak my tu svoji nezávislost deklarujeme znova. No, ale bylo to teda ve spojení s tím, že se to stalo součástí teda jiného státu následně. Ale na základě prostě referenda, čili přání těch obyvatel. Ano, je pravdou, že Chruščov v podstatě, jak to bylo za komunismu, prostě načelník něco rozhodl a tak bylo. To znamená, že na přání lidí žádné ohledy nebrali a stejně čistě ty hranice mezi republikami byly formální, protože ty republiky byly formální, všude vládla komunistická strana. Taky je pravdou zřejmě, nemám důvod o tom pochybovat, že většina, etnická většina na Krymu je ruská, že jsou to potomkové ruských imigrantů a že ukrajinského etnika je na Krymu zřejmě malá menšina, pak jsou tam Tataři. Ale přesně jak si říkal, Krym nebylo původně, nebo dlouho po staletí nebylo slovanské území. Bylo to území tatarské, turkotatarské a byla to válečná kořist. Kateřina ve svých výbojích to dobila, obsadila krymský chanát a pak tam nastal ten masivní import, imigrace slovanského obyvatelstva. Stejně jako francouzského obyvatelstva do Alžíru nebo ale mluvíme o roce 1774, takže byla, za tu dobu se tam ta ruská populace prostě nepochybně, jako zdomácněla. Ano, přesně, nepochybně. Byla to součást ruské říše. A ruská říše se nechovala celkem dobře za Stalina, teda sovětská říše, aby byl přesnější, ne ruská, sovětská říše. Určitě krymským Tatarům během války byli podezřelí z kolaborace, zřejmě mnozí kolaborovali s Němci, takže byli přesunuti do střední Asie. Ale ano, to je pravda, prostě nepochybuji o tom, že zřejmě většina obyvatel Krymu, těch žijících momentálně na Krymu, si přeje být součástí Ruska. Problém je ten, že základní přirozené právo na separaci nebo na vlastní stát neexistuje. Vždycky takové právo je dané čistě politickým konsenzem, anebo vybojováním, silou zbraní. Což byl tento případ. Rusko je silné, Ukrajina slabá. Ale tvrdit, že když můžeme se podívat Skotsko a Katalánsko. Britský parlament souhlasil, Skotové je to ve vašich rukou, jak rozhodnete, tak bude. Španělský parlament, který má tradici jednotného španělského státu, nejenom od Franka, ale ještě starší, pohlíží negativně na separatismy a říká, pokud budete mít vůbec nějaké referendum v Katalánsku, tak je nelegální, neústavní, nemá žádnou závaznost, je pouze informativní, ale nemá žádnou platnost. No a to je pozice většiny zemí. Ano, je možné, aby se země rozpadla nebo se rozdělila dobrovolně Československo, takže nebo oddělila, ale neexistuje to jako na požádání. Musíte jednat, musíte se dohodnout. Ne na požádání. Když zítra Bretonci vyhlásí nezávislost od Francie, Francie to neuzná. Když zítra Morava vyhlásí nezávislost od České republiky, ani český parlament, ani vláda, ani prezident to neuznají. To je dost možná, že bude dlouho trvat, než dojde k uznání toho faktického stavu, který je, že jo, taky nějakou dobu trvalo, než byla uznána samostatnost amerických kolonií, že jo, když se separovali, přesně, podle tvého názoru, asi teda neprávem, že jo, od Británie. No, podle když tehdejšího práva to byla velezrada. Podle tehdejšího britského práva to byla velezrada. Ale jak si někde tuhle psal, separatisti by se měli střílet. No, tak to je samozřejmě nadsázka, že jo. Ale kolonisti by to teda odnesli, že jo. Tak Masaryka to si chtěl zastřelit, že jo. Což je zajímavá myšlenka, když to vememe obloukem, že jo, k té americké mentalitě toho
vyvážet nějakou svoji ideu do světa, tak si vzpomeňme prezident Wilson, že jo? To je nakonec Wilsonova myšlenka, to právo národů na sebeurčení. Jedna z nejvíce destruktivních. Je to samozřejmě, viděli jsme rozpad Rakouska-Uherska. Takže taky by si toho Masaryka jen tak celkem netoleroval. Ale z jiných důvodů třeba. ale ne z nějakých separatistických tendencí, protože je separatismus oprávněný a je neoprávněný. Já myslím, že si to v článku taky zmínil, že samozřejmě, když člověk jde jakoby z horšího do lepšího, no tak je to jiná situace, než když tou separací jenom vyvolá, sice se jakoby takzvaně osvobodí od nějakého skutečného nebo zdánlivého útlaku, ale ve výsledku to vede jako k většímu zlu. Že jo? Tak to se shodneme, že k takovému separatismu já mám taky samozřejmě jako kritický postoj. A souhlasím, neexistuje žádné přirozené právo v tomto smyslu na sebeurčení, ale ve chvíli, kdy tam je silné národní cítění a silně projevovaná vůle po samostatném státě, tak je přinejmenším rozumné tomu mocensky nebránit. Protože sice se jakoby udrží nějaký stát pohromadě, ale je to velmi často za cenu teda jako tvrdého potlačování nějakého. Já vím, lze na to odpovědět domino efekt, že jo? Jakmile se to souhlasím s tebou, tak se to ano, rozjede i jinde. Já s tebou souhlasím, když se oddělí Skotové, jasně, tak Katalánci, Baskové, Severní Itálie. Ale stále bych to považoval za menší zlo, než to, co jsi zmínil, že když je dlouhodobé bránění nějaké, ať už rozumné nebo nerozumné, touze lidí po vlastním státě za cenu represí, tak to je nerozumné. To je nerozumné, vyvolá to zlou krev. Ať už to dopadne tak, nebo onak, ty národy se budou nenávidět. Takže souhlasím s tebou, že když dlouhodobě, konzistentně, nejenom ambiciozní politické elity, ale národ, skutečně národ, chce vlastní stát, tak je rozumné prozíravému ten stát dát a pak s ním mít dobré vztahy. V tom souhlasím. Dobře. Tak jo, tak Romane, jak to jinak jako jak to shrnout? Jak to shrnout, jo? Tak já, můj dojem je takový, že bychom měli, jako hlásíme-li se k západu, já se k němu samozřejmě hlásím, i když ty, kdo mu stojí v čele, tak já jako ve mně žádné velké nadšení nevzbuzují, protože pro mě nereprezentují ten západ, ke kterému já se hodnotově hlásím. Jo? Tak si myslím, že ten náš západ, že by měl být v tom svým počínání ve světě podstatně pokornější, méně ambiciózní a že by měl, je-li skutečně lepší, než jsou ostatní kultury a civilizace, a na tom se asi shodneme, tak že by to měl spíš dávat najevo svým dobrým příkladem, tím, jak se tady žije a jak se tady hájí hodnoty, které jsou nám společně blízké, konzervativní křesťanské hodnoty, a než nějakou agresivní politikou ve světě, která navíc jako vyváží hodnoty, které jsou destruktivní pro všechny společnosti. A v této souvislosti vlastně mám tady takový text jednoho amerického neokonzervativního filozofa, myslitele Michaela Ledina. Ten text asi budeš znát. Možná budeš oponovat tomu, že se jedná o typický projev neokonzervativního myšlení nebo toho myšlení toho expanzionistického, toho západu dnešního, jako známe. A já si ho dovolím teda na závěr ocitovat. Naším křestním jménem je tvořivé ničení, jak doma, tak v zahraničí. Každým dnem strháváme starý řád od obchodu po vědu, literaturu, umění, architekturu a film, politiku a právo. Naši nepřátelé tento vír energie a tvořivosti vždy nenáviděli, neboť ohrožoval jejich tradice, ať už byly jakékoliv, a zahamboval je pro neschopnost držet s námi krok. Bojí se nás, když vidí, jak rozvracíme tradiční společnosti. Nemohou se cítit bezpečně, pokud existujeme, a je to právě naše existence, nikoli naše politika, jež ohrožuje jejich legitimitu. Aby přežili, jsou nuceni nás napadat, stejně jako my musíme zničit je, abychom postoupili vpřed v našem dějinném poslání. Tak pokud budou ve světě vládnout lidé tohoto smýšlení, tak se žádného spravedlivého míru asi nedočkáme. Michael Ledin je extrémním případem neokonzervativců.
bez jak, a ještě navíc jeho proud v rámci neokonzervatismu je nyní bez jakéhokoliv vlivu. Ta jeho pasáž je samozřejmě velice nešťastná, dokonce velice hloupá, bych řekl. Promiň, já jsem si namadil čaj do mlíka, tak promiň. Tak to taky jde. Velice hloupá, ale alespoň není začátek. To je parafráze Schumpetera. Schumpeter v tom svém díle ze 40. let, přesně kreativní destrukce, tvořivé ničení, uvádí, že, tak je, že to je podstata kapitalismu. Staré budovy se ničí, aby byly postaveny nové a tak dále. Jinými slovy, že kapitalistická nebo svobodná, demokratická, jak chceme, společnost je velice turbulentní. Dokonce někdo by mohl risknout hypotézu a myslím si, že by mohl mít i pravdu, že kapitalismus je mnohem revolučnější v tomto smyslu, než byl komunismus stalinského typu. Třeba, tak, ne? Tak, ano. Takže v tomto má Ledin pravdu, že svobodná společnost, otevřená společnost, kapitalistická společnost je takhle kreativně destruktivní. Čili ve své podstatě není konzervativní. A mnohým lidem to vadí. Čili ano. Konzervativní síly v ní vlastně nemohou jako politicky uspět. No a to je ta druhá strana neokonzervatismu, aspoň těch rozumnějších neokonzervativců, ne jako Michael Ledin, ale jako byl Irving Kristol. A říkali, že chceme-li mít revoluční kapitalismus, tou kotvou musí být morální, kulturní, hodnotový konzervatismus. Včetně religiozity, což Kristol, který neměl víru, sám sebe označoval za neortodoxního žida. To znamená, já nemám tu víru, ale všichni ostatní, ať jsou židé nebo křesťané, a pokud možná konzervativnější než ne. Tak může kapitalismus být více kreativní a méně destruktivní, tvrdil minimálně Kristol. No a já si myslím, že ano, že máš pravdu v tom, že naše západní společnost, evropská a americká taky, není tak konzervativní, jak by měla být. A rozhodně ne tak, jak bychom si přáli. Souhlasím s tím, že naše zahraniční politika by měla být rozumná, prozíravá, rozvážná, někde více intervencionistická, někde méně než je dnes. A taky si myslím, že to je ale náš problém, náš západní problém, který si můžeme vyřešit sami. A nevyřeší nám ho ani konzervativní muslimové, no, ani konzervativní Rusové. A Rusko nahlížím podobně jako Turecko. Putina podobně jako Erdoğana. Je to autoritář, který má své zájmy, které jsou jasné. Ale není to jeden z nás. A jak říkali velcí konzervativní státníci 19. století Metternich, Bismarck a Disraeli, Rusko je jiný typ civilizace, mělo by do Evropy interferovat co nejméně. Stejně jako Turecko. Takže naše problémy v naší společnosti si musíme vyřešit sami. Parciální politiky Erdoğana nebo Putina nebo někoho z jihovýchodní Asie můžou být inspirativní, ale oni nejsou jedním z nás. Nejsou to naši přátelé. Jsou to lidé, kteří mají vlastní zájmy a my máme zájmy naše vlastní. Já teda ještě bych přece jenom rád, nejsou to naši přátelé. Já mám řadu ruských přátel, stejně jako mám řadu amerických přátel. Já se na to nedokážu dívat takto kolektivně. Já jsem teď měl velmi zajímavou zkušenost, že já s těmi Rusy jsem teda v nějakém kontaktu, ale nejsou to Rusové, kteří jsou nějak zapojeni do těch konfliktů, o kterých jsme mluvili, ale kteří jsou daleko jaksi více zapojeni do takových těch otázek kolem jako obrana rodiny a křesťanských hodnot. Byl jsem teď v Moskvě na jedné konferenci a já musím říct, že ti Rusové, kteří tu konferenci pořádali, jsou mý přátelé a byli přáteli těch Američanů, kteří se toho účastnili a lidí asi z 50 zemí, kteří museli ocenit to, že věci, za které my tady bojujeme v rámci nějakých našich konzervativních aktivit na podporu rodiny a manželství a nenarozeného života a podobně, tak v tom Rusku nejenže to má podporu širokého obyvatelstva, samozřejmě pravoslavný církve, to je pochopitelný, ale i těch státních struktur. A není to nějaká jenom cynická hra o nějaký, jak si říkal, jako nacionalistický nebo pravicový politiky v Evropě, ale je to zcela vážně míněná snaha postavit přirozenou rodinu jako základní model primárně pro ruskou společnost. Pochopitelně, že jim jde o ruskou společnost, že nechtějí řešit tuhle otázku prostě kdekoliv jinde, ale v tom je pro mě aspoň, musím říct, to Rusko velmi inspirativní a zase si kladu otázku, jak je možné, že ten původně křesťanský západ je dnes ve vztahu k rodině tak destruktivní, tak ničivý.
A ten bývalý komunistický sovětský, nebo sovětské Rusko, jo, dřív decimované komunismem, rodina, která byla prostě decimovaná komunismem, tak Rusko najednou dnes se začíná hlásit k hodnotám, které by nám měly být vlastní. A v tomto smyslu já prostě Rusko musím považovat za, nebo Rusko, ty Rusy, který hájí tyto pozice za svoje přátele, za svoji politický přátele a spojence. Nepochybně to platí pro lidi, pro jednotlivce. Stejně nepochybuji o tom, že v Turecku bychom měli mnohé osobní přátelé, ve kterých bychom se shodli ne na náboženství, ale například na podpoře rodiny, dejme tomu. V arabském islámském světě taky. Já jsem byl před 2 roky na konferenci. To ne, toto jsou křesťané. V Amánu. To jsou Romané. V Amánu, v Jordánsku. To jsou křesťané. No, já vidím velikou mez mezi pravoslavím a západním křesťanstvím od toho roku 1054. Jedna z těch politicky důležitých mezí je to, že pravoslavná církev se nikdy nepostavila svým státům. U nás katolická církev, protestantské církve mnohokrát s hanebnými režimy kolaborovali, ale alespoň někdy měli ty slavné okamžiky, kde se postavili těm státům a řekli, ne, to nesmíš. Ano. A toto ruská církev, nebo ruská pravoslavná církev, vůči žádnému z ruských režimů nikdy neudělala a proto já ji nevěřím. Já ji vnímám... Udělala proti Jelcinovi. Já ji vnímám... No, ano, k tomu nejslabšímu prezidentovi. Já vím, ale jako proto ji vnímám jako... Ano, obsahy křesťanský. Obsah je křesťanský, ale ta forma, ta struktura je na půl cestě mezi křesťanstvím západním a řekněme islámskou formou. Ne obsah, ale forma. A to za prvé. Naší společnost, podobně to bylo v době osvícenský, ano, tady přesně. U nás, to by, to bylo to hanebné období, ano. Stala jako služkou státu, moci. Přesně. A druhá věc je ta, že ano, to, co Rusko nebo ruští představitelé říkají na téma rodiny, je hezké a já s ním můžu jenom souhlasit. Možná taky proto, že si uvědomují, že míra demoralizace jejich společnosti je mnohem vyšší než u nás, když to bereme těmi faktory, jako je rozvodovost, u nás na západě je to 50%, teď už i nad 50%, v Rusku je to o něco málo více. Pokud je o potratovost, u nás se uvádí, že 1 ze 3 těhotenství skončí umělým potratem, v Rusku mnohonásobně více než 1 ze 3, je to až téměř 2 ze 3. Takže ta míra morálního marazmu v Rusku je větší a možná bývalí bolševici nebo členové KGB při misi OSN, jak byl Vladimír Jakunin v letech 1985 až 1991, to na stará kolena vnímají. Křesťanství má místo i pro velice pozdní konverze, že jo. Jenomže já nesouhlasím s tím, že ruská společnost by měla být nějakým vzorem k nám, pro nás k následování. Můžeme souhlasit s tímto politickým postřehem, ale zároveň mi přesvědčení o tom, že je to prostě jiná společnost, jiná civilizace, která má své mocenské zájmy, jak si o nich mluvil, na úkor našich nejbližších přátel a spojenců, jako jsou Baltové. A proto se máme mít na pozoru před nimi. Já si myslím, že máme mít přátelé všude, kde lidi, kteří zastávají ty správné hodnoty, to jsou naše přátelé. Ale ty hodnoty mají být našimi hodnotami a máme souhlasit s těmi hodnotami. V Německu za třetí říše se matky početných rodin těšily velké úctě, dostávali vyznamenání, byl titul Zasloužilá matka třetí říše. Důstojníci, když takovou matku s řádem potkali na ulici, měli povinnost jí salutovat. Ta úcta vůči rodině byla obdivuhodná. Nebyla. Byla obdivuhodná, ale to neznamená, že to nebylo pro zvrácené cíle. To bylo pro zvrácené, tam přesně vůbec nebyl ten křesťanský cíle. Že jo, to byla říše eugenická, no, přesně, říše, která přesně praktikovala eutanázii, která jenom chtěla vyšlechtit tu dokonalou rasu. Ano. Když to není problém křesťanských Rusů, když hájí svoji rodinu, tak nejsou vedeny tímhle motivem. Tomu věřím, že to není motiv křesťanských Rusů, kteří chrání svoji rodinu, ale určitý problém je ten, že ruský režim, který takhle podporuje křesťanské hodnoty, rodinné hodnoty, někdy praktikuje ne tu eugenitku, ale řekněme postatální potraty svých politických odpůrců. A to jsou praktiky, které by u nás neměly být. Jakkoliv může být ruská podpora rodinné politice obdivuhodná. Postnatální potraty. Potraty, jakože zabíjí svý politický odpůrce. Tak, mnohým se to stalo. To, ať už kulkou v bytě, anebo ve vězení. To je možný, když zemře to je klidně možný. Politkovská kulkou, magnický ve vězení. Nevíme, jestli to
nevíme, kdo to zatím. Nevíme, to nevíme. Ano. Že jo, ale tohle si myslím, že teda v tomhle si můžou ty velmoci podat jako ruce, že jo. A to samozřejmě nehájíme ani jeden z nás. Ne. Jenom mě trošku zaráží, že Vladimír Jakunin, že jeho děti žijí na západě. Nežijí v Rusku, ale žijí na západě. Na tom dekadentním západě. Tam mají své biznesy, tam mají své příležitosti. Hmm. A to mi trošku říká, že ta kritika dekadentního západu může být z jejich strany pokrytecká. Ale nespochybnuji. Možná jsou jeho děti dekadentní. Tak? Nevím, to taky nevím. Já si jako neznám. Ani mě to osobně moc nezajímá, netoužím potom je potkat. Ale nemám problém s tím, že mnozí konkrétní Rusové, kteří to myslí s křesťanskými hodnotami a s rodinnými hodnotami vážně, můžou být naši přátelé. Ale já zase nevidím na tom nic tak zvláštního, že studují nějaké obory na západě a přitom zůstávají ruskými vlastenci. Stejně tak jako znám lidi, kteří studují v Rusku a nestávají se z nich prostě jako ruští vlastenci nebo rusofilové, ale jsou to prostě, to si myslím, že zase z toho důvodu, že někdo posílá svoje děti na studia někam jinam do jiné země, z toho ještě neplyne, že ten člověk je nějak jako schizofrení nebo něco podobného. Říkám, neznám Jakuninovi děti. Takže každopádně existuje samozřejmě v Rusku asi hodně lidí, kteří jsou velmi nervózní z toho vývoje tam, protože ty naopak jsou velmi rádi, že ty jejich děti studují na těch západních školách a tudíž si nepřejí, aby Rusko nabíralo tenhle ten konzervativnější, národně orientovaný směr. Ty naopak si velmi přejou, aby Rusko zůstalo takzvaně otevřené po způsobu, jak to bylo za prezidenta Jelcina, kdy hrubý národní produkt prostě spadl o 17%, že jo, během krátké chvíle, kdy prostě nejrůznější privatizátoři typu Chodorkovský a spol začali prostě si tu zemi rozebírat na kousky. To je sice situace, která by asi těm západním elitám a oligarchům jako velmi vyhovovala si to rozdělit s těmi ruskými oligarchy, že jo? Ale já musím, a tím už opravdu končím z mé strany, říct, že jako se sympatií sleduji to, že se prostě Rusko tomuhle tomu ničivýmu procesu prostě dokáže bránit. No uvidíme. Doufejme, že se dokáže bránit. Doufejme, že se dokáže bránit. Ano. A že zkombinuje určitou míru politické svobody s rodinnými hodnotami. To by byl nejlepší ze všech možných světů. Ano. Já vůči této tendenci jsem skeptický. Domnívám se, že to, co zbyde, bude morální poušť, která je stejná jako na západě, a jenom centralizovaný autoritářský režim. Můžeme to zase po pár letech uvidíme. Probrat spolu. Ano. Romane, ahoj. Měj se, Majku, ahoj. Tak, ahoj.